My jsme Tomáš Urbánek a Tomáš Houska a tohle je náš podcast Pivo, Sunar a Prachy, kde se bavíme o rodičovství a jiném žonglování, jak my říkáme, protože je na čase, aby o rodičovství mluvili i chlapi. A než se tě zeptám, co doma, tak musím poděkovat našim partnerům. Goren náš nový partner od minulého podcastu, pokud potřebujete něco na doma. Já to doporučuji, Pivo, Sunar, Prachy 10, slevový kód a druhý partner Gentleman Store, slevový kód Pivo sudar, Prachy 15, blíží se jaro, je potřeba koupit jarní bundu. Až budeme mít třetího partnera, tak ten dá slevu 20%. Všimnu si, že to stoupá Pivo Sudar Prachy 10, no, ale Pivo dřív, sunar, 15. M, ale dřív byl Gentleman Store. No a stoupáme, stoupáme, Dobře, co doma? Paráda teďka. Jo. Nemůžu si stěžovat. Jo, jak tam, jako že to máš zakázen. <laughs> ne? Dobrý, dobrý, dobrý. Fred teda teďka se je hodně, hodně nemocnej. Mm -hmm. No ty jsi byl zaštěl školu... docela nemocný. No právě ty, malí uličníci, když <laughs> přinesou tu nemoc, já nevím, jestli si to všimnu, a to z dospělého prostě on je za tři dny v pohodě. A dospělej prostě tři dny mrtvej. Čtyři Takže dny mrtvej. To snáší líp a ty dětské nemoci jsou mnohem nebezpečnější pro dospělé než pro děti. Hmm, tak to nevím, člověk. Ale víš, na co jsem se tě chtěl zeptat? Nikdy jsme se o tom nebavili. Jako máš ranní rutinu, máš nějakou? Jako, jako jasný. něco, co děláš každý ráno prostě. Mm, už pár let se čistím zuby na každý ráno. To se šikovnej. No, Kvůli Fredovi, víš. No, no, no. A měl jsem období, kdy, jako teďka mám teda ranní rutinu, že chodím ráno bez trička. Doma? Doma. Mm -hmm. A jakože, jakože jdu na chlad trošičku, jakože. Jo, tak já bych jako okno. Nevíc. No, aby sousedi viděli, <laughs> že by to fitko prozvíštěl. <laughs> já to vidět, jsem rád, že jsi s všim. No, tak a ranní rutinu. No, ale nemám to jinak, jako o víkendech dělám snídaně dneska jsem dělal snídaně ani víkend, a dal jsem Fredový jogurt, tak jako nemám, nemá, si, nemám, raní. tak jám jako vajíčka, víš, já mých dělám. No právě, že jako teďka jsem dal Fredový jako jogurt. Raní, raní nemám, ono se to hodně odvíjí od toho, jako uh, vlastně, jak moc jsem doma, mm -hmm. z hlediska toho, v kolik mám zkusku, jako mám někdy jsem v práci v sedm, mám někdy jsem v práci v devět. A není nic, co bys prostě dělal vždycky, ať už Čest, snažím ne, se si vždycky vyčistit ty zuby. No a pak se snažím teda, někdy se sprchuju ráno, mm. a, a, ale zase to jako nemám moc rád, takže jako se spíš sprchuju večer, ale jako nemám to jako pevně, mm. než bych se ráno udělal deset kliků, ty něco takový máš? No já právě jsem a před třeba měsícem Matěj říkal, že jsem si začal dávat studený sprchy. A teďka v novém bytě nám protejká sprchový kouc, takže si je nemůžu dávat. A vlastně mi to hrozně chybí. Tak sprach ten sprchový kout, ne? No to je složitější problém. Jo, on protejká dole. To, jako. no neví se, kde protejká a musí to řešit ty lidi, co to postavili. jasně, no. takže tak... se, tak se nemůžete dobře mít. No máme dvě koupelny, ale nevím, jestli to znáš, ale když máš sprchu jenom do ruky, tak si dávat studenou je jako fakt hrozně nepříjemný. Takže já chodím do té, kde to, kde to, teče ze zhora. A no seš teďka, měkej to na sebe udržet, teďka, jo, teďka, no, se no, vždycky, to je no ne, je to blbý, že si to můžeš řídit, že jo, že vlastně. No, no, to já mám to pustíš nahoře a prostě tam vlezeš. Tak to jsem ti chtěl jenom říct. Tak jo. Máš ještě něco nového? Nemám. nového bytu, nových věcí od Goraně. Nový byt. Do co bys mi ještě něco nového? Já nejsem moc závistil, ale poslední dobou máš takový hezký nový věci furt. Hmm, ale furt jsem teda z těch nových spotřebičů nadšený. Musím říct, že opravdu platí to, že jsem říkal, že by ti přišlo jako blbost si po deseti letech koupit novou myčku, ale fakt ty věci, které ta naše stará neměla, tahle má, jako jsou takový, jako jsou to kraviny, ale jsou to pohodlné věci. No. Mám nový auto služební. Jo, stejný od, od, jako před od sponzora. Stejný jako, <laughs> stejný jako před tím, jak říkáš, že je o dva roky jinak. Hmm. Jo, to je ta RAV4. Mm -hmm. O dva roky jinak, ale je zase i chytřejší trošičku. Jo. No, má to jak víc stačí smysl? teček, eský, no, jo. prostě víc, víc funkcí, víc to v tom. No, to jsem se tě chtěl zeptat, jestli to jako je poznat. A to je nějaký facelift. Poznat. Ne, no, není, vypadá zvenku stejně, ale i taky. Ani to. Ani Bo z... z... ty. Takže nějaký facelift. Tak to ne, stejný, viděl jsi teďka novou oktávku? Ne. No, tak oni vlastně dělají, že po pěti letech faceliftujou ten model, že aby se trošičku oživil, začal se víc prodávat a jako ne, že bych zkoumal každý detail a každý úhel, ale v podstatě to světlo, které teďka bylo rovný, tak z toho takhle letkový pásek vytáhli dolů a to je ten facelift, takže možná by si z toho ani nevšiml. No a tady máš třeba větší obrazovku, víš, už jako mm. a pár čudlíků je tam lepší, protože každý rok se to posouvá. Jestli to není, jsi zase v důležitější člověk. modelová člověk. řada je stejná, modelová <laughs> Pro řada Pro výbor. A taky máme nový hosta. Jako každý, každý díl, <laughs> když občas, no, občas jsme byli sami. A už to moc neděláme. Už to moc neděláme, že lidi psali, že chtějí ty hosty. Mm. Tak Je nás dva. A dnešním hostem je fotograf Benedikt Trench. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Čau. Děkujem, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Na úvod se tě zeptám, máš radši Ben nebo Benedikt? A je mi to úplně jedno. Dobře. Ty? Já radši Ben. <laughs> Já když ti budu říkat Bene, tak já jsem měl psát Bena, ben, to ti asi hodně lidí už řeklo, tak já ti možná začnu pak hladit reflexivně. Nevadí ti to? Mám. A drba za uchem. <laughs> <laughs> Benedikt Renč, kontext, jo. Benovi je 41. Ano. Uh, Mister černobílé fotografie. Tak se tak se o něm píše. Teda hlavně v uh, takových těch neodborných uh, pro novínách, jako, je, jako je blesk, <laughs> <laughs> aha, mladá fronta a tak v těch odborných jsem našel i další superlativy. Barevný. Barevný, ale jako mistr z černobílé fotografie, pak se zeptám, jestli s tím souhlasíš. Každopádně, Ben má dvě děti, Eliota, pětiletýho, Tess, desetiletou. Tess to je uh, zkrácení na něčeho? Ne, ne. ne normálně jenom takhle jméno. Jasně, když má svát. a mě to zaujalo. Na Terezu. Což hmm, nevím, kde je samozřejmě. Chápu. Vy si pamatujete svátky jako dětí a datumy? Těžký, 4 těžký března. nám to děláš. Ne. A 20. něco května. Narozeniny, jo, to si jako, já si pamatuju rodný číslo. 28. října, Alfred. Já vůbec nic se nepamatuju. <laughs> Diana 4. ledna, co by bys chtěl dál? Ještě jednou? Diana 4. ledna, moje manželka, víš? Je na jo, narozeniny. Jo, narozeniny. A ty víš i svátek narozeniny. Narozeniny nevím taky, narozeniny taky. A já jsem na svátek jednou zapomněl, od tý dokočeného pamatuju. Ne, to je svátek, narozeně je lev v srpnu. tak, já nebudu říkat, kolik GDPR přesně na tom. Každopádně, ty máš ještě manželku Martinu. Ano. Do toho šel. Ještě, ještě do toho všeho. <laughs> Takže jenom pro kontext, Benedikt Krtově je lehce, přes 40 hodně lehce. Dvě děti, pět, deset, manželka, prostě spořádaný život a do toho divoký život modního, reklamního, ještě něco jsem zaplněl? portrétujícího fotografa. Přesně, to, ale to. A ty jsi hlavně tady jako zpětej podle mě, nebo já tě tak vnímám mm -hmm. jako prostě všecko, co se u nás děje v modě. Esquire, L, Vogue a takový ty, všude si někde fotil, ne? Je to tak? Je to tak, no. A myslíš si, že jsi zpětej s modou? No, myslím si, že dřív jo. A myslím si, že poslední dobou už tolik ne, že obecně ta móda je asi nějaký odvětví fotografie, která je strašně zábavná a bavila mě leta, ale myslím si, že ta, ta, ty portréty anebo řekněme i reportáže, co dělám pro ty časopisy, jsou vlastně pro mě už asi zábavnější. Mm. Že ta typická móda do těch časopisů, nechci říct, že by mě to nudilo, ale samozřejmě po těch letech, co to dělám, už mě asi baví dělat i trošku něco jiný. A jak dlouho to děláš? Uh, mm. Já neumím počítat, ale začal jsem ve 14 mm -hmm. fotit, takže dlouho. Yeah. Jako, fakt, jako začal si fotit pro zábavu ve 14. Pro zábavu ve 14 a první peníze v 16 jsem mm. si myslím mm. vydělal. A první nějakou, že takovou to jako, jak to mají ty top modelky a to moje první cover. Uh, říkáš to cover? Cover, no. Titulka, no já si to, já nepamatuju, to normálně už nevím, to vůbec nevím. Protože to je, ta, tam je jako problém to, že ty když jsi fotograf třeba v těch 16, a snažíš se někdo dostat práci, tak tí zase jako nikdo moc nedá, protože 18-letýmu, 20-letýmu klukovi nedají jako velký job. Takže ty strašní leta děláš jako malý věci, malý věci a pak to jde tak jako postupně. Takže v momentě, kdy ti je najednou třeba 23 a máš, já nevím, první svoji titulku, já si teda nepamatuju, kdy to bylo, tak už je ti to vlastně jedno, protože ty už třeba 10 let fotíš, takže ten <laughs> jako pro tebe není takovej, jako N nestane se to hned, no. A jak se s tom dostal v těch 14? Ale e, ne, my máme takovou jako rodinu, kdy každý z nás jako ze sourozenců a i, i táta a tak dále má, má takový e, jakoby zaměstnání z téhle branže, protože táta je vlastně vystudovaný kameraman a režisér, následně brácha je režisér, další brácha zase skládá hudbu k filmům a tak dále. Takže my jsme, my, my jsme, neustále doma měli nějaký, hmm. jako hračky na tady to téma, ať to byly jako kamera, foťáky, něco. Takže to jenom tak přišlo, že si s tím začneš hrát a, a ono to jako funguje nějakým způsobem. Nejdřív zjistíš, že to funguje, nejdřív zjistíš, že, že, to jako jde a pak si to vezmeš do školy, protože samozřejmě všechny věci, co tě baví, si bereš do třídy. Hmm. Pak najednou vlastně vyfotíš spolužačku, pak vyfotíš druhou spolužačku. Líbí se to fot někomu daleko Komu se to líbí, spolužačky najednou už na tebe, jako, jak, jak, je taková ta rivalita, nebo taková ta jako boj mezi holkama a klukama, tak najednou to už tam není, že když jsi přece pohodil, že se s ním vyfotil. <laughs> mě už taky neštvou, najednou ti dají něco obsát. já ja si dělám legraci, ale, ale určitě to začalo jako takhle přes, čistě ten koníček a focení těch spolužáků a takhle. No. A se holky na fotky, funguje to? Fungovalo to, než jsi byl samozřejmě ženatý? Ne, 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 že, jako če ne. chtěli fotky od tebe, no si říkám, takový to z těch filmů, mám ateliér tady. Ne, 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 já jsem naštěstí ateliér nikdy neměl. <laughs> to je jako strašně vlastně pro mě zbytečný náklad, protože já každý focení mám někde jinde. A, a většinou jsme na nějakých lokacích, že jako a když fotím v ateliéru, tak ty ateliéry jsou tady tak dobrý, že je dobrý se je pronajmout, nepotřebujete člověk asi jako vlastnit. A ne, nemyslím si, že bych takhle bal, nepamatuju si to, protože to je, já nevím, mě... možná je to jako asi přijde strašně jako trapivý. <laughs> Balit lidi na fotky. Lidi jo, hod, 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 hod. Hod. Jo, určitě neříkám, že jsem nějaký holky nebalil, ale nikdy to nebalo jako na téma, jako po já tě jako a uděláme tohle. Já to jako, jako vlastně to jako úplně nenávidím. A myslím si, že jako historicky zpátky, dejme tomu v nějakých 90. letech, to bylo hodně jako běžný, že spousta těch fotografů tohle vlastně dělalo. Myslím si, že ten obor tím nějakým způsobem tak jako by pošpinili, když to tak jako řeknu, jo, že vlastně pak to bylo, že když někoho fotit chceš, tak to hned znamená a hned to hmm. může vypadat, hmm. že seš takovýmhle, takovýhle jako typ, takže mě to, mě to jako vlastně odpuzuje no. A balila tebe někdy nějaká holka, že říkala, co kdybys mě vyfotil? Ano. Jo? Mhm. Ale to jsem pak nevyfotil. <laughs> to, ne, to je to jako, víš co, protože přesně víš, jako do jakého problému se tam jako dostaneš. Ale hlavně víš co, já, já málo kdy fotím, že, že by někdo mi takhle řeky si ho vyfotím a já ho vyfotím, to tak jako není. Většinou to jsou fakt věci, které fotíme, ať je to do těch časáků, nebo to jsou reklamy, takže to jsou fotcení o spoustě lidech tam na place hmm. a tak dál. Není to, že by nějaká Holka mě poprosila o fotky a potkali jsme se v ateliéru, dost se nestalo. My děláme po natáčení vždycky společnou Photoshop. fotku. Tady, <laughs> selfiečko na, na chodníku, tak dneska by to mohl držet Ben. Jo, to je pravda. Jo, Umíš si jo. selfiečka? Asi to bych zvládl. Ja, no, no. no. <laughs> Já zvládneš to. Tam to neskudujíš, no. My ti půjčíme náš telefon. <laughs> než to to zvládnu. A jak jsi se poznal se ženou, teda? No, hele, že... Ž... Když ne přes focení že na mě absolutně jako ignorovala, jako, takže z, my jsme měli nějaký společný e, známý a já ji tak jako různě vždycky někde jako potkával, když jsem chodil na nějaký akce, ale ona mě naprosto jako vlastně ignorovala. Že já jsem jí vždycky něco vyprávěl, něco jsem jí říkal, možná jsem jí vlastně i balil, ne teda na to focení, ale ona mě ignorovala, takže ten, ten čas tam byl trošku delší, tak, ne? než poznala jako, že jí balím. Ale i když jsem jí balil, tak si myslela, že jsem gay takže s tomu stejně nedávala žádnou jako důležitost. Mm. Protože modní fotograf, kliše. Já myslím, že asi ani vůbec nezajímala o to, co dělám. Já ani nevím, do dnes si ví, co děláte. <laughs> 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 Máte doma hodně rodinných fotek? Nemáme vůbec žádný skoro. Fotím děti, to je prav, jako to jo, ale vlastně rodiny jako dohromady vlastně máme strašně málo, po jako podílu. Ale no, no, nemáme. Nemáme vůbec. A děti vůbec své mám. jako fotíš pravidelně Děti fotím pravidelně. Jakože na dovolených a tak. Na prostě... dovolených, doma, při všech situacích. Učím je fotit, snažím se je kopat do toho, aby fotili. Takže nutím, aby fotili mě, já fotím jako zase je, ale nějakých skupinových, hromadných, ten nemáme moc. No. pozoruješ nějaký talent? Um, ale... Ne. <laughs> <laughs> tak. Je pět adres, Chci právě ukázat, jako my jsme si teďka pořídili. Dneska ráda jsem to fotil. <laughs> A manželka říká, proč to, proč to, pro, prosím tě, miláčku, fotí? A já říkám, no dneska mám rozhovor s Benem Rančem, tak mu to ukážu. My jsme si udělali v chodbě takhle stěnu, jako, jako našich fotek, jo, rodinejch. Fotila to nějaká fotografka z Liberce, prostě nějaká... No. Mhm. A to jsou všechny z jednoho focení. Z jednoho focení, jakože rodiny. Nekonale. To je hezký, no a skápu, že mi neřekne, že to je hnusný, ale vlastně, co se vám tím chtěl Není to říct... hnusný, ale jako doma bych to nechtěl. <laughs> no, to, <laughs> to fotku, by asi ní, Ne, ne jako to, to, to svoje, <laughs> to je svoje. To tak jsem vám chtěl přesně říct, že já jsem si vždycky říkal, já mám pár kámošů, uh, kam přijdeš prostě a máš, mají tam hrozně moc svých fotek dovolený vlastně a, a neobtěžují mě tím, že by mi to vyprávěli, hmm. to ale mají tam jako hodně. Vždycky jsem si říkal, že bych to doma, že tam dám obraz a teď jsem tam takhle šest rodinných fotek a vlastně každý ráno mi to udělá radost, když tam podívám vlastně. na ty. To, oni tam vypadají mnohem sympatičtěji než ráno, že jo? Víš, protože tady to je hezký světlo, prostě jsou všichni namalovaný, vyhlazený, Fred se směje, že jo, ráno všichni, takže ráno prostě tam vidíš tu zombie rodinu, Podíváš se na ty, ty fotky, řekl si, ta rodina to se mi povedla, mám se takové jako radost. A tak mě zajímalo, jestli máš tam má rodinný fotky. Hele, nemám, protože já vlastně nemám vůbec rád fotky na zdi, u sebe doma, takže vlastně já tam nemám fotky vůbec žádný, na tož rodinný. A tohle, co, co máš, ty má strašně lidí a vždycky k někomu přijdu a řeknu si, jak je to hezký, jak mají, jo, většinou je to někde u vchodu, že takže hned všichni vidějí, jak je tam ta šťastná rodina, jak to tam mají na ty ale nechci to asi mít doma. Hmm. My jsme to vlastně jako ve starém domě jsme měli takovouhle stěnu, ne teda z jednoho focení, ale kam prostě postupně vždycky, Aha. kam přibyl nějakej, nějaká zarámovaná fotka. A teďka v novém bytě máme obrazy. To by Já má taky jen. obrazy. jsem po čase, kterému už právě taky dospěl, no. že tam jsou spíš nějaký obrazy nebo nějaký jako obecně umělecký díla na té zdi, než fotky. Ale ne, počkej, na záchodě mám, na záchodě mám takový ty z ultrazvuku. Mm. Víš, když děti byly jako ještě jározený, tak tak z ultrazvuku to mám to mám na záchodě. Mm, tak to, to je jediná však, rodinná fotka. To bych já možná ani nenašel už. Fotky z ultrazvuku? Fotky z ultrazvuku, no. Co ty? Ne, mě došlo během toho, co nám tady ukázal fotky, že jsem nezaplatil parkování, takže se teďka to tady snažím. Jasně, hele, si, co <laughs> potřebuješ, jestli máš nějaký maily. Tak... Ne, to nemám žádný maily, no, Stejně ne vždycky, když ukazujeme něco na kameru, tak říkáme, hodně lidí to poslouchá, tak vlastně teďka vůbec nevadí, že si tady platíš parkování. Zaplatím si tady parkování, jo, hele, šup. A fotky jsou ultrazvuku najdeš? To máš dneška, ne? A fotky z ultrazvuku, uh, no, ně, ně, máme, no, máme, máme takovou vlastně máme krabici, kde jsou jako narvaný fotoalba a tam jsou tyhle ty, mm. ty fotoalba, jsou tam fotoalba, u jsou zvuku. Děláš nějaký, jako po tobě známý kámoši, jako pojď vyfoť nám rodinný portrétek, anebo to je tak, že jdete někam na procházku do zoo a nikdy nic a se nestalo a drazí přátelé, doufám, že to ani nikdy nestane a nikdy to po mně nebudete chtít. <laughs> A, víc, a já jsem si myslel, že se to děje, protože já tě sleduju na Instagramu, mě přijde tam furt jako přijívá každý den prostě někdo, někdo slavný, že jsem si říkal, ty oni za ním snad furt chodí a každý den přijde někdo, jestli by se ho nevyfotila tak. Hele, asi, ne, takhle to jako úplně není, jak říkám, většina těch věcí, co dávám na ten Instagram, jsou prostě nějaký projekty, které děláme do nějakých hmm. časopisů a, a, málo kdy je to jako, že bych ve volném čase mě kamarád poprosil o focení rodiny a dětí, to se ještě nikdy nestalo a znova opakuju, doufám, že se to nikdy nestane. Svatbu. Fotil jsi někdy svatbu? Fotil jsem hodně svadeb. Fotil jsem, jasně to, takhle jsem si i vydělával na začátku jako peníze, třeba v 16, v 17, že krom focení do těch časopisů jsem jako fotil i svatby, no. Bylo to jako, mysl, jako šílený úplně. A jestli jsem nějakým lidem fotil svatbu, který to teď poslouchají, tak se jim vlastně zpětně hrozně omlouvám. Já jako ti to nešlo. Mně mm, mm, to fakt nešlo. Dokonce mi jednou i došel film. Takže když se dělala ta společná fotka, tak už jsem jako neměl ten film, nebo to jako šílené věci. Ale jako, jak říkám, bylo mi 16, tak to se prostě mm. dá jako snad třeba zpětně prominout. Já dneska teď říkají, nám fotil svatbu ranč, víš. Ale nemáme tu skupinu. <laughs> Jo, on říkal, že skupinky nedělá už. Je, je, je. tak já byl to drahý, ale bylo trošku svůj, ale prostě máme to od no, ale platili jsme jenom jeden film, tak dobrý. no a děti teda, jako ty říkáš, že nemají talent, jako že se to ještě asi jako nepozná, ale jako mně přijde, že Fredovi jsou tři a prostě občas mu dám i dorázový foťák hrozně to baví a jsou z toho i vtipné fotky, jako není to jako... No, to je jako jo, tak jako talent, víš co, v tomhle věku asi těžký poznat talent u té fotky, protože asi kdyby kreslili, tak tam jasně poznáš talent, ale u no. toho fotcení je to... Takže u těch jednorázových foťáků tam taky to vypadá, že, že obzvlášť, obzvlášť ten syn nějaký talent má, ale... E, je to spíš takový, to jsou náhody, no. Takže ty taky dáváš jednorázový foťák dětem. Jo, jo, jo. tam jsme nikdy neměli čoveče. Já jsem právě se ptal, a jak se a různý takovýhle věci. Tajako. Protože mi přijde, jako v dnešní době z každý den si jednou vezme můj telefon a začne s ním fotit. Jakože je to vlastně dostupný, že to tam leží. Chápu, že u vás leželi prostě tenkrát i ty opravdový foťáky, ale dovedu si představit, že vlastně v dnešní době je to snažší přes ten telefon teda. Ale než... je to tak snadný, to dřív, že vlastně si myslím, že lidi nebaví fotit. Jo, je to tak snadný vlastně vytáhnout ten foták a něco, vytáhnout ten telefon a něco fotit, že i když se podíváš, když si třeba fotil svoji dovolenou před jako deseti lety a teď, tak si myslím, že teď už fotíš daleko míní těch věcí možná, že už vlastně všechno si vyfotil, všechno je vyfocený, všechno je snadno vyfotitelný a myslím si, že a vidím to u nějaké mladší generace, že ty se jako nefotějí nic kolikrát. Hmm. Víš, že na Mejdan a nic si nefotějí. Jako... Já třeba nefotím, no, ani na domání. Klára fotí furt, takže mám záruku, že jako fotky budou. Já prostě nějak a... nemám potřebu fotit vlastně to samé, co ona. A další věc je, jak všichni fotí na vejšku, že všichni, všechno máš na jak... Má ten telefon, což pak jako někdy, když si pak něco chceš dát domů, tak jako tu, tu nudli na vejšku tam zarámovanou, kolikrát mít nechceš. Na šířku už jako nefotí jako skoro nikdo. Takže je to, je to tak dostupný, že už se z toho stává to podle mě, že to lidi jako nebaví, nebo v tom ani nevidějí nějaký koníček, který by následně mohli rozvinout jako v reálnou jako nějakou práci, nebo nějakou fotografickou práci, protože přece focení už jako je normální věc. Co je takový jako ideální za tebe vercek pržíci do rodiny, když nechceme, mám jako ambici, že budu jako mistr černobílé fotografie, se hrozně líbí, že jako mistr černobílé fotografie. Což <tějí> jako komický, že fotěně jako většinu věcí to, no <tějí> jako <tějí> <to, tějí> právě, to mě to překvapilo, že já jsem se díval teďka po cestě jsem na tvůj Instagram no. a nepřišlo by mi, že bych řekl, že jako se věruješ černobílý fotky. No, no, je tak že to je hrozně poetický. A tak víš, co v blesku často ještě furt podle černobílý <tějí> <tějí> co bych si měl pořídit do rodiny jako za Versailles, stačí jako nejnovější iPhone nebo Android, nebo je něco, co si, co si jako myslíš? Jako Hele, pořádě, myslím ne? si, že nějaký jako malý kompakt bych si pořídil. Myslím si, že jako tam jde spíš o to, že lidi to baví jako týden a pak to stejně dají do šuplíku, když si koupí foťák. Víš, že pak stejně si všichni vrátí k tomu jako telefonu. A nebo bych si koupil jednorázový, když bych jel někam jako na dovolenou, bych si koupil jednorázový foťák třeba na film kde jenom těch 36 snímků, trošku si to rozmyslíš, pak na to zapomeneš, pak to vyvoláš za měsíc a pak ti to vlastně přijde strašně super, jaký fotky z tý dovolený máš. Takže možná něco takovýhle, ano. Jako to má to na starosti manželka, má to na starosti, znamená, že to doprovodně dělá jednou za čas, že jako vytiskne ty fotky, no, my jak tím, s mobilou a to, a to je jako hrozně super, že vlastně si najednou vážíš jo. toho kusu, ty věci, jako a... Je to prostě, ten jednorázový foták vypadá taky přijde. už jenom to cvaknutí, ten film, že si vlastně vážíš na ty fotky a trošku o ní jako přemýšlíš, jo? že necvakáš, jak no, tak no, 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 se tý. jako vybereš fotky, vytiskneš si je, máš doma 10 fotek, i když se to dáš do šuplíku, tak jsi pak rád, že to najdeš, protože v tom telefonu máš vlastně jako těch fotek jako 100 tisíc, hmm. ale nedíváš se na ně. Víš, je to jenom jako je to jenom takový nějaký, jak kdyby diář fotografický, ale nemá to jako s fotkou vlastně co dělat. Takže ty jednorázový malí mi přijdou vlastně super. A hlavně u nich nevíš, co fotíš vlastně, nebo jako nevidíš ten výsledek, že jo? No. U iPhoneu to často vidíš, tak jak to vidíš na displeji, tak to asi dopadne. Ale u nás se teda k fotkám vrací Stella, jakože ona, když se chce zabavit, má zakázaný pohádky, tak poprosí, aby jsme jí dali telefon a prohlíží si prostě fotky z dovolených a tak. A já se kolikrát tam je ona. Já, Fred, normálně, že ty když že fotky tak vždycky zajímají ty, kde kterých ne. Jako, ale, ale jsou mu tři, jsou mu tři. Možná nějakou narcisní poruchu už má, nevím, ale... Mm. Ale Stella taky, Stella občas jako si pustí YouTube a tam nemáš tolik pod kontrolou, k čemu se dostane, že jo? Jsou tam prostě videa, kde dítě mluví do kamery, slyšíš rodiče, jak ho diriguje z pozatý kamery a tak. A Stella začala teďka před měsícem dělat, že si vezme telefon, zapne kameru položí se, třeba do vany, prostě si sedne, opře telefonu tu vanu a začne mluvit. No, YouTube, tak, a... tak vás a... vítám tady na Stella TV, díky, dejte odběr. Já jsem říkal, co je to odběr? To nevím, ale ty holky to říkají. To dělá jako <coughs> moje dcera taky hodně, teda no, hodně, hodně. Teď to už to jde. I v jiných jazycích, tam hmm. teď má speciální, teď se natáčí všechny věci o kosmetice, takže hmm. se mi nějaký krémy a natáčí to, ale jako má samozřejmě, jako nikam to neuploaduje, mm. ale mám to úplný telefon. Jo, my si to pak pouštíme s Klárou večer. No jo, jo, to je v line to je dobrý, jo. Mluvíš o jiných jazycích. Vaše děti chodí na francouzskou školu, tak? Mm. To jsem zjistil, takže jsem veselil Freda do školky a tam je francouzská škola a přede mnou vystupoval Ben z auta a a na to takže proto to vím, nebo jsme se o tom, co to znamená francouzská škola. To je francouzský liceum vlastně, takže to je normálně jako francouzská škola s francouzskou jako výukou jako a je to jako zaměřený název, no? že tam je francouzština, angličtina. Takže před je to ve francouzštině a pak tam nějaký... Jako... Jo, oni mají, oni mají na to jako pár, pár, hodin češtiny, mají za, za týden, ale jako málo ale je to normálně celý výuka ve francouzštině a v angličtině. No. proč jste tam dali děti? Protože to je nejblíž našeho bytu. Fakt? Že to nemám žádný. Kdyby tam byla česká škola, tak budou chodit do český? O, ne. <laughs> <laughs> Hele, za prvý je to blízko, což je fajn, a za další pro mě ty jazyky jsou nějaká asi jako nejdůležitější věc jako v rámci toho vzdělání, jo. Protože když máš to malý dítě, tak vlastně vůbec netušíš, co reálně bude bavit a co ne viděl jsem to sám u sebe, jako jak pro mě tě byla těžká základní škola, vlastně pro mě byla těžká, protože mě bavila jenom nějaký určitý směr a pak jako ten jiný mě vlastně vůbec nebavil, ale ten jiný mi natolik kazil ten průměr, že jsem jako, tak se to tak jako zvláštně překlápí potom, ten, ten, průměr. A takže ty nikdy nevíš, co to dítě bude bavit a je těžký ho jako vyzdát na základku, pak na Gimpl, tohle to je takový e, něčím vlastně svazující, nebo si to myslím, a, ale, v moment, ale, ale, co tomu dítěti můžeš dát úplně od začátku, že děti tam chodí už od školky, nebo mm. chodili od školky, je, že oni budou mít jako ten plynulý jazyk, se kterým už se nebudou trápit do dospělosti jako my, já nevím, jak jste na tom vy, ale samozřejmě na škole trápem. nějakou angličtinu měli, ale Chápeš, pak se začneš učit vlastně reálně, se začneš učit pak angličtinu někdy jako v 18., jako nějak pořádně, a další jazyk už se ti nabírá těžko. Francouzština je těžká, takže, takže, takže tu už jako nenaskočíš prostě vůbec. A e, já to vidím i teď, že kamkoliv vlastně jedem, tak ta dcera, která je starší, se jako vlastně všude domluví, jako, ať je to teda francouzsky, anebo je to anglicky, ale jakože úplně jako vlastně plyně a najednou jako pro ní určitý bariéry vlastně nejsou. Jo, ty některé bariéry, co jsme měli my jako malí, dejme tomu, nebo aspoň já je zažíval, tak najednou tyhle ty bariéry mizej. A já jako vždycky říkám, že vlastně, i když, a teď to nemyslím vůbec zle, jo, ale i když vlastně třeba nebude chtít studovat a stane se z ní třeba prodavačka, což není žádný špatný zaměstnání, jako určitě to je v pořádku, tak s těma jazykama, ale může třeba prodávat jako v Chanelu v Pařížský, když mu výplně a francouzsky. A a jo, a už máš hned nějakou nástavbu, jenom díky lidem jako jazyku. A ty ale ale tam to děti. Děti, no. Ale Eliotov je pět, takže do školy. Já chodí do školky, nechodí, tam. A tam je školka. Tam, jo, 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 jen. Taky jo. Taky francouz. Já ho viděl, jak tam hned dvě děti, nevím, jestli bylo jeho, to druhý, ale jako... <laughs> to že... taky nevím. <laughs> <je. laughs> <laughs> takže to je v stejný mareál, školka, jsem to viděl. když jsme tady Pavla Novotný od jeho dcera šla do školy v pěti, že jo, tak třeba. Než ten je geniální, tak jsou jeho geniální děti. Tak to, to u nás. Je tam zvolal ještě to francouzský, jako vy máte nějaký kořeny k Francii, nebo jako... Ne, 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 nemám. Víš, jako, že bych jako... -huh. Mají blízko, no. Ale je to blízko. Je, je, Jsem z těch, těch tán, soukromých že... škol, nebo soukromých, z těch placených škol, jakoby, kde, kde je ten jazyk navíc, tak ta nepatří k těm nejdražším, jo, že máš pak ještě ty různý ty parkly, tohle, které jsou jako fakt drahý. A tohle je jako za rozumný peníze, ještě je to blízko a jsou tam jako dva jazyky, které jsou fajn. Takže, takže oni jdou francouzštinu a angličtinu. Jo. A časem ještě přibude další jazyk. Ale, takže, ale ne, ne, nemám žádnou jako vazbu na Francii, ani to tam já my to totiž teďka řešíme s Fredem, jako jsou mu tři, mm. chodí do normální školky a řešili jsme jazyky a právě jsem si říkal, jako, uh, že když už bych ho dal, tak třeba do té anglické školky a převyšel jsem o španělské francouzská mě vůbec se napadlo. to jako... Hele, ta francouzština, já jsem si ji učil jako dítě a je to fakt jako těžký jazyk, do kterého já si osobně myslím, že pak jako v dospělosti už nenaskočíš a nemáš tu šanci jako do něj naskočit. V, plik, v úplně tu, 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 tu plynulou francouzštinu. Angličtinu si podle mě naučí každý kdykoliv, protože to je jako jednoduchý jazyk. A tak mi to jako přišlo jako fajn. Ta Francie je velká, Francii mám rád, jako jezdím tam vlastně. celý život. Uh, tak mi to přišlo jako vlastně fajn. Chápu, chápu, chápu. Zvaž to. Zvážím to ještě, se to v tom mluví někdy v afrických zemích. Ale no, jako nějakou konkurenci v Kanadě. Výhodu. v Kanadě, ano, nějakou konkurenční výhodu mu dáváš. No. <laughs> dáváš teda dceři a, dceři a uh, synovi. Kolik si říká, to stojí měsíčně? Neříkal jsem to. Neříkal jsem dobře. Ale já to, se tam vygooglujem, To je, je francouzská škola na smíchu. Ne. Jako není to jako, že to stojí 100 tisíc. Měsíčně? No. Ne, ne. Vůbec. Okay. OK. OK. No a ještě u těch dětí. Máte tam rozptyl pět let. Mm -hmm. Co mi k tomu řekneš? No, co bych ti k tomu řekl, je to, vlastně jako šílený. je, to, něčím je to šílený, něčím ne. myslím si, že jsme si dlouho užili dceru samotnou, těch pět let, že to bylo fajn, že tam do toho nenaskočilo, že máš dva roky dítě, hned tam naskočí další. Takže to si myslím, že je dobrý. že hlídat, ne? To ještě. No jako jako, ne. Ale, ale, spíš, než kdyby byly dva roky od určitě, no. Ale spíš jako je tam problém, že samozřejmě nemají stejný zájmy. Jako jo, že mezi tím, co dcera se chce líčit, tak on si chce hrát s mečem. Jako jo, že tam se to, ještě, jak je to kluk a holka, teď těch pět let, tak je to jako velký rozdíl v tomhle. Na druhou stranu, teď je to ve fázi, kdy mi přijde, že dcera zjišťuje, že je fajn mít jako mladšího bráchu, že ho pořád bere jako takový miminko a že si to vlastně něčím užívá a on k ní vzhlíží jako k té starší, jako rozumný dceři, že to není jenom eh, dceři, eh, sestře eh, a tak k ní jako zhlíží a, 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 vidím, že se má jako rači a rači, ale je to určitě i tím velkým věkovým jako rozdílem. Kdyby měli rok, tak si myslím, že se třeba jenom řežou a ale jako, ale nevím, tak Polkouf, je. tak, tak, jo, jo. tak naše děti se jako neperou, myslím, že jsme... A, jit... a tak vy od sebe, ne? <laughs> Mají se hodně rádi. A... Ale je to zase složitý v tom, že... Ty jsi úplně zasněl. Já právě koukám No ne, já nad tím hrozně přemýšlím, jak ještě, protože vlastně my máme ty dva roky, že jo? Říká se, že to je ideální. Ale právě by mi přišlo, kdyby Stella byla starší, tak jako můžeš věřit, že ho nějakou hlídá. Teďka Stella je šest, jemu jsou když se Max někam rozeběhne, tak i kdyby Stella chtěla a je rozumná, tak ho v životě nechytne. A poslední dobou se teda jako hádají vlastně. No, že, že Stella ho provokuje, že prostě ví, že když ho začne hladit, tak on to prostě teďka zrovna nemá rád, tak ho hladí prostě desetkrát za, jo, za deset minut. Ale to dělá i ta starší moje dcera, takže to je tam jako... <laughs> a mají teďka takový, že vlastně dělají to, to asi nedělají na schvál, nebo možná jo, a nevědí o tom, že jako když jim dáš na výběr, tak oni si každý vyberou něco jiného a začnou se mm. hádat, jakože, a, že, se fakt neschodnou a, a, berou si navzájem tak jako věci, tak provokují. Já, Můžu teď, se jenom no. zeptat, já do toho nechci vám to nějak jako narušovat, ale proč jim dáváš na výběr? No, zajímavá otázka. <laughs> Ty nedáváš si jim dětem na výběr. Protože se dostaneš Nikdy. do tohohle problému. Málo kdy. Málo kdy. Málo kdy jako je nějaký, jako, že by jako chcete radši to nebo to, nebo chtěli byste tak a tak, to je jako, protože to je jako automaticky se vlastně dostaneš jako do problému, si myslím. A recept je jako říct jednu věc. Zeptat se Podívejte a nebo se, co pro vás mám za návrh. Uděláme tohle. A když <laughs> tak funguje když to? budeš ti po, pustit pohádku, tak si jich nezeptáš, jakou chtějí. Ne, ne kecám. <laughs> uh, hodně, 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 říkají si, říkají si, ale je to tak, že jeden den má na výběr ten druhý. No, no tak, tak to děláme nakonec na konec takový, taky, no. že říkáme jako včera ráno se skoukal ty na co si chtěl, tak dneska jako vybírá Stella, no. Já si mám otázka, ono, si že mám některých, otázka má... v některých knížkách je o výchově, že máš dávat vybrat čeho ty jako chceš, aby si vybrali, to znamená, no, ale jako, že džiny a džiny, ale ono už si vybírá, jo? To? to... si myslím, že jo. Že, jako... že mu nedáš vybrat džiny a tepláky, když potřebuješ, aby no, šel Gini, jo? To... Že to je takový jako je vlastně pro dobrý pocit toho nítěte, ale... No, ale vlastně... To je ty to tak... jako dozřeš. Tak jak no? jste byli malí, dávali vám rodiče jako vybrat, co já si vezmete se, na as si nepamatuju svoje dětství. Jakože tak to <laughs> Děkuju, že tak bylo, no. Hele, my, my vlastně na to docela často narážíme skláru. Moje rodiče jsou rozvedený, rozvedli se, když mi bylo 13. ale jako já to vlastně od šesti jsem věděl, že, že, jsou spolu už jenom kvůli mě v podstatě, jo. Jako, okay. když mi to ve části řekli, tak já jsem jako moje, kolečně, nepamatuju kolečně. si to a moje představy jsem řekl, no jasně, no, tak jako jste mohli udělat klidně dřív vlastně. A asi to je něco psychického, já si vlastně před těma třinácti skoro nic nepamatuju. Takže rozhodně si nepamatuju takové detaily, si mi rodiče dávají na výběr, ne, ale jsem... poslední dobou pozoruju, že jako když chceš, aby se dítě oblíklo, tak mu říct, oblíkneme se, je blbost, protože vlastně se ho zeptáš, ono řekne, ne, a ty mu řekneš, no, ale musí se obliknout. No. <laughs> Takže to, to, se snažím poslední dobou tolik nedělat. To je pravda. Tohle je totiž strašná jako věc. Je, je, že nikdo z nás nevíme, jak máme vychovávat no, děti. No, nikdo to neví. E, ani naše rodiče to nevěděli. Ne, já o tom čtu plno knížek. Je, a jenže ty děti to nečtou, ty knížky. právě. A oni se podle toho nedřídějí. Neří, ne. Ty knížky jsou to jako strašně mělo... jako fajn, ale e, já jsem se snažil nějaký číst a většinou už u úvodů mě ty knížky jako tak štvaly, že jsem je jako odložil, protože prostě, já, já si pamatuju, já jsem čet jednu, jsem se snažil číst a tam hned na začátku psali, že nejdůležitější je dětem dát jasné hranice, ve kterých se pohybovat, jasný pravidla a tak jsem si řekl, že to, to, je vlastně jediný, co potřebuju vědět, <laughs> a už jsem to dál nečet. Ale tam je obrovský rozdíl v tom, jak vychovávali naše rodiče nás. Já nevím, jestli to bylo lepší, horší. Jako bylo to nějaký a e, jak vychováváme ty děti my a já si jako myslím, že my dáváme těm dětem právě strašně na výběr, strašně s nima debatujem, e, hrozně e, je bereme na stejnou úroveň, jako jsme my, myslím tím jako dospěláckou vlastně úroveň, jo. Že s nima vlastně řešíš, kam pojedeme na dobu, co bude míst, chtěli bychom dělat tohle, mm. chceš, jako, což je hezký, protože si myslíme, že to je jako, e, že, jsme, že jsme vlastně mm. strašně hodní rodiče. Ale upřímně řečeno, mě když bylo pět a rodiče by se mě zeptali, co chci dělat, já, já, vlastně, ty, já vlastně, když se teď snažím na to vzpomenout zpátky, já jako ani nevím, co bych odpověděl. Víš, že vlastně na tebe je najednou hozená nějaká zodpovědnost rozhodnutí toho odpoledne a řekneš, e, já bych chtěl jít na zmrzlinu, víš, a vy, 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 vy řekneš nějakou věc, ale uh, vlastně tu tíhu toho rozhodnutí, toho nápadu, dejme tomu, jak trávit víkend my vlastně, mám já v hlavě zakořeněný, že vlastně jako vymysleli trošku ty rodiče. Mm. A já jsem se do toho nějak vlastně naskočil a poznal jsem věci, naučil a tak dál. Ale že... Ale já to neříkám, protože jsme s dětí měli dělat mentály, který se neumějí rozhodovat. To vůbec. Jako oni se umějí rozhodovat jako velmi dobře. Ale vůbec nevím, jestli se jich prostě na některé věci ptát. No. Mm. Já jsem se nedávno... Tebe se rodiče ptali? Jako moc ne, no. Na víkendy si jezdil na chatu. A nemohlo to být třeba tím, že jsem měl jako, připravený. Že třeba nebylo tolik možností. Taky to tím mohlo být, no. Tak já určitě se mě ptali jako, co chci k jídlu, jestli chci kredíky nebo rejži, já jsem řekl, že kredíky, oni řekli jenom rejže. Mm, <laughs> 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 Jasně. <to> no? <laughs> ale já. tak to si jako na něco se ptali, ale teďka jsme právě řešili, Diana říká, tak jako se, se trvačnosti, eh, eh Fred, teďka nám doma jako nechce moc jíst. A ona říká, tak co si dáš k večeři? A já, když já dostanu otázku, a tak to si náš kvečeři, Já ty vole nevím, já jsem za prvý paralizovaný, jako vůbec jako něco vymyslet, za druhý, já vůbec nevím, je v lednici. Já jsi vůbec paralizovaný tou příjemností. Víš, jako... Tou příjemností? No, ty ženy, když se tě zeptá. Jo, takhle. <laughs> je normálně se neptá. Co bys znal k <laughs> <laughs> jo, takže já vlastně, ale to třetí dítě, prostě, jako uh, uh, on o to tom reálně přemýšlí. Já co čekám, tak? co vymyslí. No, uh, jako občas řekne o kurku. večeře, nebo řekne Že... něco, co má rád, nějakou co si vzpomene. Nebo, no, no, ale jako, tak já jsem v si říkal, nemůžeme se tak ptát, vzal jsem ho, že jsem mu ukázal, lidi, říkám, tady je, tohle, tady je tohle, tady je tohle, tady je tohle, co chceš. Jo, a dal jsem mu taky vybrat, no. A proč ale je to vlastně pasivita naše, no, jako, že vlastně to pro ně nemáme připravený. Nebo už nechci být zklamaný, jako. Bene, to je otázka, kdybychom to věděli. Tak... <laughs> <A> kolik moje? <laughs> Tři. Ale on jako přezdený, ale jakože nechce večeřet, no. Prostě. Jasně, ale taky večer, nechce být, máš těžký na noc. <laughs> noc. <laughs> večer šest. A naše děti mají takový období, jakože že Max třeba tři dny ti řekne, že nechce nic, tak si nedá nic. Ale my teda nemáme pevnou vůli v tom, že bychom pak mu jako tři dny v kuse dokázali říct, teďka si jako dva dny nejet nic pořádného, tak si nedáš ten čokoládový pudink. No? To je jako vlastně spíš se zaplácnou asi něčím přes ten den a pak je jasný, že nechtějí jako režit s masem. A všimáš si, že jsou na té francouzské škole Je nějaký jako věci v té výchově, že, ty další, že tam chodí jako hodně cizinci, předpokládám, že ty rodiče prostě bavíte, bavíte, se o tom, já nevím, na třídních schůzkách, nebo tak, nebo mají tam nějaký jiný režim, než si zažil ty v české škole. Ale na třídní schůzky nechodím, tomu se vyhejbám, to nemám čas. Uh, uh. I některý ty rodiče znám, uh, hele ne, je to, mně přijde ty francouzi, že to mají ještě víc jako na salámu než ty Češi. Ty francouzi jako hodně věcí neřešejí. v zimě neřešejí extrémně teplý oblečení když je dítě ukašlaný a má rýmu, tak ho pošlou do školy bez problémů, jako ne, ne, nehrotěj, nehrotěj to tolik, jako, mm. jako my Češi. Nevím, jestli je to dobře nebo ne, to vlastně jako soudit jako nemůžu, ale e, spoustu věcí jako neřešej, no. Což je vlastně asi příjemný, že některý ty český rodiče jsou taky hodně jako upnutý a hodně takový intenzivní a ty frantici jako mám pocit, že hodně myslej jako na sebe, ty dospělí, aby měli jako happy life a ty mm. děti jako buď to se k tomu teda jako přidáte k tomu našemu happy lifeu nebo ne, jako. A což je, což je, vlastně jako něčím sympatický, no. A mluvíte doma nějakou cizí řečí v občas? Jako <coughs> Já mám pocit, že mluvíme dost cizí řečí někdy. <laughs> Ale jako jinak mluvíme česky. No. <laughs> ne, nestane se, že by děti přišly domů prostě a jako, že něco francouzské? Ne, ne, ne jako nutím je, aby se na ty pohádky dívali z těch originálních jako verzích, hmm. když si dívají na francouzský film, na francouzštině, na anglický to, ale, ale ne, no má je hmm. jako česky, to vůbec se nebude měnit. Bene, o tobě se říká, Bran, že hodně pracuješ, že jsi jako pracovitý, že nejsi moc jako zevel flink a tak. Ano. Je to tak. A jak to dáváš teda dohromady s rodinou? Začal jsi po třicíce s rodinou? Pracoval v 16, jako ubral si, nebo ta rodina do toho naskočila? Ne, přidal jsem. Já, mě, mě, od těch 30 vejš se začalo dařit ještě víc než jako předtím, protože, jak jsem říkal, ty, ty, začátky vlastně se rozjíždějí relativně pomalu, tím, že jsi v tom mladém věku, takže ty sice pracuješ každý den, ale jsou to jako, já nevím, menší věci, ne, tak jako, já nevím, dobře placený a tohle. A když pak je ti těch 30, tak se mi to vlastně strašně rozjelo, jako plus teda ještě ty děti. Je to, je to časově náročný, samozřejmě, ale e, hodně záleží, jakou máš ženu, jak vykrývá ty věci a jakým způsobem se nějak domluvíte. A moje žena teda jako pracuje taky hodně, poslední domů mám pocit, že snad víc ještě než já, ale dá se to, jako dá se to skloubit úplně v pohodě. No. Jenom nesmíš dělat takový jako vlastně voloviny, jako jsou, e, já nevím, že se v pátek vykalíš s klukama a sobotu neděli si nepoužitelný, nebo že přes týden jdeš jako s klukama na čtyři piva a podobné věci. To vlastně jako do toho běžného jako života vlastně vůbec jako ne, se nedá dát. Protože ještě po té čtyřicíce, jako po tom alkoholu, jsi jako dost zbytej druhý den, podstatně víc než za, při těch mladých letech. Takže vlastně, takže neponocu, no. Nechodím... nějaký sport? Pravidelé. No, jenom jako doma cvičím. Doma cvičím jako každý den nějak, ale na pravidelný sport někde venku čas jako nemám. No. Ale když vynecháš eh, ponocování, vynecháš alkohol, drogy, to vůbec jako absolutně vůbec, tak eh, se to dá zvládnout úplně jako v pohodě všechno. Ne <laughs> to tím je tím Strašně málo. Jako s klukama si dám, když jdu na večeři, tak si dám třeba drink dva, ale jako nepřeháním to vůbec. A přitom se ale pohybuješ vlastně jako čas jste... <laughs> na no, někoho, je. že jo, na nějaký společenský akci a tak. Mm -mm. Ne? Hele, společenský akce moc nefotím. Ne? To je jako vůbec vlastně. Dřív si totiž, on si totiž, on myslí, že ty fotky toho Bartošky v Maturán, tom no, a tak, to že, to to, že to, jsou no, maturáky, jako, že, če, jako, tak, když je to kviv, tak tam je to jeden večírek za druhým. Jakože si, já chápu, že no, jaka, no, ale... ty nefotíš toho člověka na večírku, ale že často to je spojený prostě a... s nějakou společenskou. Ale kviv je, Karlovy Vary jsou asi speciální nějaká událost, mm. která je trošičku jiná a já přes rok na ty večírky, když jdu, tak tam jdu, dám si jeden drink a jdu domů. ale to vůbec je otázka, jestli tam vůbec dorazím jako na tu akci, protože za druhý den mám něco, takže se snažím jako to. Zní to jako, že třeba žiju nudně, jo, já jako žiju velmi <laughs> jako nenudně, ale jenom prostě nepařím tak jako moji jako o deset let mladší kamarádi, No tak, a děje uh... se to až po té třicítce? Nebo po čtyřicítce? Myslím si, že spíš až po té čtyřicítce, bych řekl. Takže Níc. rok. Oh, takže se dá vydržet. Rok v životě jsem taky pil. To jo. Jako, <laughs> už i dřív, ale jak říkám, já se jako napiju, ale ne, ne, ne takže bych se jako popíl. Začali jsme o toho, že hodně pracuješ. A no. to říkáš jako, že to chápu, že sice hodně pracuješ, a že máš časy na tu rodinu, protože prostě nekalíš a protože jsi teda hodně doma? Jako doma, doma zase tak jako nejsem. Já se snažím jako neděle nepracovat a neděle se snažím jako, jako bejt, bejt jako s rodinou. A, ale, ale víš co, ty děti jsou hlavně celý den pryč. Jako oni ráno jdou do školy, odpoledne mají kroužky a oni přijdou domů v šest, já přijdu domů v půl 6. Takže třeba někdy oni přijdou ještě později než já. Takže takže oni vlastně, všichni členové rodiny jsou jako natolik vytížený, že to není tak, že oni by se děli doma a čekali až já přijdu domů, ale jak má každý tolik aktivit, tak se to tak jako uh, smíchá dohromady a není to, jako, není to problém. No. A jak to řídíš? Ten čas máš třeba ještě někoho, kdo ti pomáhá vlastně plánovat věci? A ne, to, a to asi by mi ani nikdo nepomohl, že to si musím plánovat já. Ale snažím se, teď už se snažím si da nedávat víc, jak jako dvě focení za den. Dřív jsem si jich dával jako hodně, že jsem hmm. to fakt jako měl třeba jako po, po třech hodinách. Teď se snažím mít ty focení třeba dvě za den. Ale uh, snažím, ale to najdeš na nějaký rytmus už takový, který, který uh, pak už zvládáš. Jako tím chci říct, že, že když máš dvě focení za den, to se prostě dá zvládnout. Snažím se, aby to nebylo moc brzo ráno, aby jsme začali v 9. Snažím se jako nefotit díl jak do pěti, protože pak už mě to jako nikoho už to nebaví odpoledne, už jsou všichni unavení. takže do toho tak nějak nadspat do takového toho okna 9 <laughs> až 3 narovat prostě všechno, co se dá, no. A fotky pak upravuješ ty sám? Uh, barevnost, různý filtry a tak dále si všechno dělám já a retuše, pokud jsou potřeba, už já to zase nejsem úplně fanda nějakých retušovaných fotek, ale na retuše mám kluka, co mi to dělá. Pro mě je to jako jiný obor ve svý podstatě už. Myslím si, že pro fotografa je dobrý to umět, vědět, vědět, hmm. co chceš, umět to, ale nemyslím si, že je nutný celý den jako fotit a pak si večer sednout ke kompu a retušovat, jako to je to to bych ani jako vlastně nezvlád časově. A upravuješ ty fotky pak večer, nebo máš třeba jako čtvrtek pátek úpravy pondělí až třeba. Ne. Ne, snažím se to upravit na tom focení mm -hmm. už rovnou. Mm -hmm. aby když si balím věci, tak si to ještě rychle upravím, abych, já to... Si to, abych už si to mm. jako nebral domů, no, když to tak řeknu. Ja. Že já, když jdu domů, tak tam mě už málo kdo nechá pracovat. Tam jsou neustále nějaký otázky, potřeby <laughs> a něco. Bojím, <laughs> takže. Takže je dneska za den. Já jsem čeká fotbal v přecíni, takže. No, jste... <laughs> to máte také tak, naplánované. Jo, jo. Každý čtvrtek jen. je fotbal v Čecíně? Každý čtvrtek ne, ale zrovna dneska ráno jsem byl od syna upozorněn, že dneska je ten den. <laughs> Já říkám si, říká si ne, koníčky, kroužky. Ano, mé děti, jako jim 5 a 10. Co dělají? Co dělají? E, tak ty synka plave, závodně, pak chodí myslím na nějakou atletiku. Ne, nebyla to manželka taky závodní plavkyně? ne? Nemyslím si. Ne. Nemyslím <laughs> si. ne, nebyl. Nemyslím ne. jako, že na olympiádě, ale jako, že to jméno za souvena, co měla, tak má splnit splavání. Ne, ne, myslím si, že jako hodně proplouvala jako tady Prahou. A... No, to tam je hodně. Ne, Prej, <laughs> ne, ne, ne. Nemyslím, si teďka přijde domů a zjistí, že byla na mistrovství Evropy a bude průšvihovat. Viděl si ty medaile, co by se <laughs> Ale, ježiš, to se jí zeptám. Ale ne, se si, myslím si, že neplavala. <laughs> ale uh, a syn chodí na fotbalnu, což teda není zrovna můj oblíbený sport. A ty jsi na nějaký oblíbený sport, když jako žádný neděláš? Jsi mám oblíbený sport? No, říkal, že vlastně nemáš. A dělal jsi nějaký sport? No, Soužilo, že se bys ne. byl. Okay. Snažil, snažil tři jsem tři se být. hrát tenis, snažil jsem se hrát basket, to mě hodně bavilo. A pak různý nějaký bojové sporty, ale to hmm. proto, že jsem koukal na bojové filmy, ale pak vlastně s nějakou ke konci střední už jsem nic z toho jako nedělal, no. A syn chodí na fotbal, ten má pocit, že o to jako strašně baví, tak mu to jako neberu. Jako no, chodí na fotbal, když pět. Ale rok. A odle je to podle mě rok. Ale je to takový, já si myslím, že on, jeho kariéra bude trošku někde jinde, asi než sportovní, no. A kde? <laughs> myslím si, že bude dělat podle mě něco takového podobného jako já. Myslím mm -hmm. si, že vizuálně, esteticky je velmi nadaný, a sportovně a fyzicky uh, ještě uvidíme. Ale baví ho to jako. Baví. Takže to baví. Tak... A měl jsi nějaký moment, když teda říkáš, že to není tvůj oblíbený sport. Takže si říká, jak bych to tak udělal, aby na ten fotbal nechodil. Jo, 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 to mám pořád jako. Ale žena chce, aby chodil na fotbal a jeho to baví a tak do toho jako nevkračuje. Takže si to necháváš pro sebe. Ano. <laughs> já to dneska měl... Jo, já jsem to řekl i Stella. Stella dneska přišla... <laughs> že... Já se auto No protože Stella to jako občas slyší a pak mi to říká všechno. Mm -hmm. Minule něco říkal, že jsem ti řekl, že to jsem teda neměl. <laughs> Ale dneska říkala, že bych chtěla chodit na mažoretky. A já vlastně <laughs> jako <laughs> Mega. Někde, někdy, když jsme řešili jako ty kroužky, tak jsme si s Klárou řekli, že jako jediný, co jsme jí fakt jako asi ne, nedovolili, protože když řekne, že tam chce chodit, jak tam bude chodit, ale jakože ty majoretky by jsme fakt jako nechtěli. A dneska Stella přišla a říká, tati, tak možná majoretky, možná balet. Říkám, no, říkám, Kláře, tak ten balet ne, a Klára. no ať chodí kam chce, říkám, Kláro. Ale <laughs> ještě je a... pořád, jako podle mě, trošku horší ale jen tak, kdyby jsi měl jako syna, který by chtěl dělat tu mažore. Takže úplně jako ty týmy pro ty jako mažore nějaký nejsou, že jo? Takže úplně jak je hvězda toho týmu, že jo, v Americe. Vy musel založit ten tým a ještě trénovat. Právě. <laughs> takže tohle není takový problém ještě. Stále starší, no, nikdy nevíš. nikdy nevíš. ještě jsme byli u té práce, tam jsme zapomněli zmínit, ty jsi de facto, nebo de facto asi je blbý slovo, prostě jsi na volný noze, ne? Že jo, prostě s nějakýma a víc. Taky no. A ke Ale vlastně najímají si tě, nejsi žádný agentuře, jako Najímají časopisem. si tě konkrétní agentury nebo produkce na to, že chceme takovou a takovou fotku, bude v tom nejlepší, mm -hmm. dobrý a tak. Mm -hmm. A časopisy si tě taky najímají na projekty? Ano. Je to tak, protože jako tady samozřejmě nějaké agentury pro fotografy jsou, nevím, spousta z nich jich jako se už asi i zrušilo. Ve světě to určitě tak je, tam těch agentů je hodně, u nás to prostě jako tak moc nefunguje. A ty, ty věci, co já dělám, i, i, třeba co se týče reklam a tak dále, už je tak strašně vázaný na nějakou jako osobní jako rovinu, že já nevím, třeba se znáš s majitelama těch firem, nebo se znáš s majitelama těch agentur a tak dále. A už je to na takový jakoby bázi, že, že si kolikrát ani neumím představit, že by ještě do toho vstupovala nějaká agentura a někdy to dělalo i jako vlastně hmm. zlé trošku. Uh, jo, protože když se s někým třeba strašně dobře znáš, teď do toho vstoupí agentura, která začne dělat nějaký rozpočet a pak ti zavolá ten, <laughs> ten kámošek, kámo, že říká, ten rozpočet úplně jako ta tvoje agentka nějak třeba trošku přepálila, když jsme se bavili jinak, víš, a tak jsou takový pak jako komický situace, takže uh, si myslím, že je lepší si to v mém případě teda Neříkám, že to je takhle pro všechny, ale v mém případě je lepší si to asi organizovat nějak sám a domlouvat jako sám. A ta volná noha je strašně, na jednu stranu je to strašně příjemný, protože nemusíš nic, ale zároveň jako si toho bereš hodně, protože máš pocit, že to zvládneš a že, můžeš, takže se zase sám pak zahltíš, tak je to takový jako věčný osobní boj. A když to teda... To ty neznáš. To, tam... to neznám. Když se zahltíš, ty zaměstnaný. když se zahltíš tak jak, jak se, jak se odhltíš? kdy to doženeš? Hele, jako Mě se přeš jako jest pořád, v 9 začínám fotit, v 5 to jako končí už a to, v půl 6 jsem doma, tak jako kdy se zahltíš? Hele, tak někdy se zahltíš, někdy se, jako teď se snažím fakt třeba tehle rok, tak se snažím tolik nezahlcovat, jako jo. Říkal jsem si, neříkám, že to je přece vzetí, ale brás to trošičku jako to, uh, protože někdy se zahltíš hlavně třeba tím cestováním, protože já často cestuju kvůli práci, a když někam třeba jedeš na dva dny, pak letíš někam na dva dny, pak letíš někam na tři dny, tak je to tak náročný vlastně, že se vrátíš do Prahy, potřebuješ třeba den volno, ale ty rovnou naskočíš do jednoho projektu, pak do dalšího, do dalšího, a to už jako pak vlastně strašně těžké. To už jsi fakt jako pak mrtvý a těžko se z toho člověk jako dostává. Ale třeba teď minulý týden jsem vlastně jel úplně každý den, tam jsme měli nějaké reklamy, a to jsme začínali v 8 a končili jsme v 8, jako jo. že to jsou i třeba vel, jako velké projekty, velké velký reklamy a tam, tam to jako neurychlíš a tam začneš pak být trošku unavený no, někdy. A co děláš, když jsi unavený? Že ty, jako co se stane, když se ti třeba nechce? Že se mi nechce, to není nikdy. Jako, takže tě to jako ohromně baví, furt, Jo, těšíš se na každý fotení, jak to bude. Jo, vlastně jo, protože spousta těch projektů si, dejme tomu, vymýšlím i já, nebo vymýšlím třeba s Petrem, Matějčkem, jako se Squire, že si to prostě spolu vymyslíme mm. a děláme to, takže to jsou věci, co mě bavěj. Eh, pak jsou třeba projekty, který mě, dejme tomu, tolik nebaví, ale je třeba za ně hodně peněz, takže mě zase jako baví jako ta vidina toho, mm. že vlastně člověk jako. Vyvažuje to ten smysl. Přesně tak, ale, ale jako málo kdy se mi děje něco, jako že bych šel a vysloveně se mi nechtělo. To asi jako ani takový joby bych nebral, nebo asi by mě to štvalo, hmm. to jako ne to... A nebo se snažím aspoň vždycky si na tom najít něco, co by mě jako bavilo, no. Když se podívám na tvůj web, tak tam... Podívejte se na něj mimochodem, jsou tam hrozně krásné fotky, <laughs> ale hlavně jsou to zajímaví lidi, jakože... Uh, od uh, Harvey Kajto, něco zpětý s Cliffem a podobně, podobně. Jako, kdy se k tomu teda ten člověk dostane v této branži? Jako přes ty časopisy nebo přes... Uh, přes jako, Každý z těch lidí, co se ty klienty vyjmenoval. reklamní, jako, že přijde, já nevím, nějaká značka Visa, Toyota, Mercedes a říkají, my chceme fotku od vás. Hele, většina z toho je přes časopisy. Některé ty věci, zrovna třeba ten Arnold, to byla reklama. Uh, Schwarzenegger, s Orlando Bloomem jsme teď fotili velkou reklamu tady u nás, takže něco je reklama, ně, něco je časák, no. Je to takový jako půl na půl. Ale ty reklamy to jsou zase většinou zahraniční, protože samozřejmě český zase, jako ty firmy si ty zahraniční lidi tolik nezaplatí, takže to jsou zahraniční, taky jako komplikovaný. Ale... E, a teď je z toho zahraniční reklamní agentury? E, vlastně to jde přes český produkce tady, jakoby, no. Ale jde to, jde to... A, a u těch časopisů to je, to je... Ono to jde jako ruku v ruce zase, když chceš fotit nějaký známý lidi ze zahraničí, tak oni chtějí vědět, že už v portfoliu máš někoho ze zahraničí, takže to tak jako nazbíráš a časem to začne tak růst. Tak když někdo chce fotit reklamu s nějakou zahraniční hvězdou, tak zase chtějí vidět svoje portfolio, když tam máš vyfocený jenom někde jako holky ve studiu, tak práci asi nedostaneš, takže to tak jako sbíráš postupně to tak jako sbíráš ty tváře. Stane se ti ještě pořád někdy, že někdo řekne jako ukažte portfolio, ať víme, jestli jste ten pravý nebo už. Že úplně vždycky, tam je to jako úplně jako běžný a normální a u nás v Čechách ne. A když jsi takhle na těch zahraničních setech nebo pracovně někde dva, tři dny, fotíš klidně v českých horách, tak rodina je stoprocentně fokusovaná na manželku nebo závislá na manželce. Jo, jo, ale oni obecně, ty naše děti, jsou hodně závislí, jako uh, na manželce mi přijde. A uh, uh, takže to vyk tady ty dny jako vykryjivá ona. No. Stane se, že ty naopak jsi doma čtyři dny s dětma sám manželka někde pracovně nebo s kámoškama. Ne, ale teď má nějakou novou pozici žena, kdy jako občas jako cestuje třeba do zahraničí, tak uh, letos jsem měl myslím dvakrát už, ale to třeba, že mám jako dva dny ale to je zase v té škole. Oni jsou v, tý škole. Jsou v tý škole, takže <laughs> já ráno odvedu do školy a pak večer je zase vyzvednu a z nějakých kroužků tohle, takže to a, je tak jako, bohoda. jako já jsem se na začátku jako bál toho zahlcení těch dětí, jako ať je to právě, jako, že jsou relativně dlouho ve škole, a pak ještě ty kroužky a že člověk jako vlastně zahltí až moc, si někdy říkám, na druhou stranu, teď když už se to tak všechno zaběhlo, tak mi to přijde fajn v tom, že opravdu jako každý z nás má svoje nějaké jako povinnosti. Jo, u mě je to práce, u dětí je to ty kroužky, každý toho máme jako hodně, něco sdílíme společně, oni někdy přijdou se podívat na moje focení, já někdy se přijdu podívat na kroužky, ale vlastně se to tak jako celý mixuje, že pak, když máme nakonec tu neděli volnou, tak si ji vlastně tak jako relativně všichni užijeme jako nic neděláním, společným nic neděláním a vlastně mi to jako přijde fajn. A cestujou s tebou někdy na, na nějaký zakáz? Ne, ne, ne. Já jsem věděl, že jsi fotil na začátku válku taky na nějaké hranice na Ukrajině, ne? Jo, jo, jo. Tam děti nebral třeba. Tam no. jsem děti nebral a já už tam taky nikdy nepojedu. <laughs> ale no, to, to, byl hezký projekt, no, ale tak tam bych ji určitě nebral. Těm jsem chtěl ukázat teda jako posluchačům, že nejsem jako, že ten modní fotograf, a že si zmínil, že děláš jako reportáže a tohle to bylo asi trošku mimo, mimo tvůj běžný ránk, ne? Eh, tohle bylo úplně jako mimo bů, bů, běžný jako náplň, ale my jsme, to vlastně začal první týden té tý války, já jsem byl zrovna na Malorce a, a volal, mi, volal mi právě Petr Matějček se skvajruje, jestli, že jako začíná ta válka, že to tam začíná být blbý, a jestli tam neodvezem, protože tam se začaly plnit na polských hranicích ty, ty různé tábory, jako se začaly plnit těma uprchlíkama, a že by bylo fajn tam jako odvíst nějaký věci, že jsme jako měli vzít auto a naplnit ho těma věcma a odvíst to tam a tak dále. Říkáme, že super nápad. Tak jsme to tam odvezli, narvali jsme auto věcma, odvezli jsme to tam a pak už jsme tam byli a jsme jako koukali na to a vypadalo to jako tak, jako že se nic moc jako neděje, jako že to je jenom prostě jako, jako, hodně plný hraniční přechod. No a tak jsme ho pak nějak vlastně přešli ten hraniční přechod na tu Ukrajinu a tam už jsme jako zjistili, že to taková jako sranda není, a že jsme to možná jako dělat úplně nemuseli. <laughs> a tam vlastně na té polské hranici, ty jsi viděl ten utečenecký tábor těch jakoby hodných, nebo nechci říct, nehodných, to říkám blbě, normálních rodin ukrajinských, ale pak jsme se vlastně dostali na tu ukrajinskou část, kde byl třeba jako tábor jako afgánských uprchlíků, který kdysi utekli do, na Ukrajinu a teď se z Ukrajiny snažili dostat pryč, takže jako, jako směsný, šílený tábor, který nechtěli vpustit do té Evropy, tak tam jsme viděli jako zajímavý věci, no tak to jsme radši zase rychle šli zpátky. Kam <laughs> směřu dostal se při focení někdy jako do nějakých jako nebezpečných situací nebo projektů, kdy jsi říkal, to už mi za to nestojí, nebo nebo mám rodinu, nemůžu si to dovolit a nemusí to být válka, může to být focení někde v Jižní Americe, favely, takový do věci. Hele ne, jako jediný, kdy se mi to stalo, asi bylo tady v tom prchlickém táboře, jako na té Ukrajině, to bylo takový, ale tam nám jako nic nehrozilo, že by se nám vysoveně, tam spíš jediný problém byl, jak se dostat zpátky zase hmm. vlastně do toho Polska, jako to byl, to byl jako ten problém a tam ti najednou nám jako došlo, že tam taky možná třeba tři dny s kejsnem, jakože to nemusí být tak snadný, ale snažím se tady těm věcem vyhejbát, ne, nemám na to tu odvahu, všechny ty váleční fotografy, nebo nejen válečný, ale ty, který se pouští do nějakých nebezpečných míst, jako extrémně obdivu, že tam musíš mít úplně jiný jako na, nastavení, jako tý mysli, do, jako, jak do toho jdeš a já jsem jako velmi jako pohodlný městský člověk, co má rád jako svůj život, takže se ani do takovýchto věcí nebudu nikdy pouštět. Jaký nastavení mysli musíš mít jako fotograf? Jsi takový ten, jako co fakt říká přesně, co má ten před tím objektivem udělat, nebo čekáš <hýk> spíš na nějakou příležitost? Hele ne, jako strašně záleží jak u čeho, když se fotí reklamy, tak tam jasně. je to dost jasně daný <hým> a musím to jasně říct. Většinou se snažím vymyslet, když fotíme nějaký ty známé osobnosti třeba, ať český nebo zahraniční, tak se snažím vymyslet aspoň nějaký říká se tomu jako mood nebo moodboard, udělám prostě tomu, jak by to vůbec mělo vypadat, o čem to je, co tam je ten vtip, co tam jako je ta, ta zajímavá věc, ať to jsou nějaký kulisy vyrobený nebo nějaká vůbec vlastně situace, ale když už tu situaci vyrobím, tak ty lidi se snažím v tom nechat, když to tak řeknu, jako volně nějak jako pohybovat a už to zvíc. Fotím jak kdyby reportážně. to znamená, Já nevím, vyrobíme třeba nějaký kulisy ve studiu, ale hodně ty lidi už tam nechám i dělat nějaké svoje věci, občas je trošku upravím, ale není to rozhodně nejsem fotograf, který říká, musíš dát přesně ruku, takhle, takhle, takhle. Teď vydrž, teď počkej, to jako není můj styl a když jsem se o to kdy snažil, tak mi z toho nevzešlo nikdy nic dobrýho. Ale zase, když ty fotíš třeba herce, tak oni jsou vlastně natolik obzvlášť ty zahraniční jako oni jsou jakoby natolik jako zkušený a mají takovej, takovou, jako, takovej dar, že oni začnou vymýšlet věci. Ty jim něco nahodíš, řekneš, že, řekne, že teď jsme tady, zkusíme, jakože že děláš tohle, tohle a oni už ti roze, začnou rozehrávat nějaký věci, kolikrát sami, Jeffrey Rush třeba, ten byl na tohle výborný úplně a, a to potom když jsme vlastně fotili reklamu s tím Arnoldem Schwarzeneggerem, tak ten taky třeba i ve volném čase začal vymýšlet různé věci, co by jsme kde mohli vyfotit. Jako, takže ty lidi ti i nabízejí strašně možností a ty už jsi jenom takový pozorovatel, který se snaží to nějak jako zachytit. No. Na to jsem se tě chtěl právě zeptat, že mě to tak, na mě tvoje fotky tak působí, že to jsou takový jako reportáže z nějaký situace, kterou jsi připravil. Hmm. Jak těžký je to vlastně vyfotit? Jako, je to talent nebo je to řemeslo, že prostě víš, jak to dobře nasvítit, víš, jak všechno dobře nastavit? Hele, a fotil bys to na iPhone a vypadalo by to stejně, fotíš občas na iPhone? nebo... ne, ne jako na iPhone samozřejmě jako nefotím, ne, ne nebo ne, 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 žádnou práci, ale uh, asi to jsou spíš jako zkušenosti. Nemyslím si, že bych měl extra talent, ani si nemyslím, že mám, uh, že jsem nějaký jako super znalý všeho, ale spoustakrát jsem udělal jako tolik chyb něco jsem se snažil jako příliš vymyslet, něco jsem se snažil příliš nasvítit něco, a vlastně tolik chyb jsem udělal, že časem uh, se těch chyb jako začneš vyvarovávat a, uh, a přijde to samo vlastně. Mm -hmm. jako, proto ty moje focení trvají i relativně krátce většinou, protože to prostě na, jako vidíš. To, jako, to je jako, když vy děláte rozhovor, tak vlastně víš, že ti stačí tři dobrý otázky a když budeš mít tři dobrý otázky, tak jsi schopen, profici, jako, si schopen jako pokrýt klidně tři čtvrtě hodiny, mm. když se třikrát dobře zeptáš. A já vím, že když třikrát vymyslím nějakou situaci, tak mi to stačí. Jako. Jo, jo. Já to s tím iPhone nemyslel tak, že <laughs> jako tu práci na to fotíš, ale vlastně jestli když nejseš zrovna, že to je jako nějaký set a nějaká mm, daná mm. situace, ale když to prostě budeš s námi asi, jako budeš mít chuť něco fotit, vezmeš iPhone, tak jestli i na ten iPhone ta fotka prostě od tebe bude dobrá, protože nezáleží tolik na tom, jestli si že to budeš jo. Jo. <laughs> jako, expozici. Asi, jo, asi asi, by byla dobrá i na iPhone. <laughs> <laughs> uh, já jsem si všiml, že na Instagramu nemáš vůbec rodinu na feedu. Nebo jsem se k tomu neproskroloval. No, ty točka... na Instagramu ve feedu nemáš vlastně ani jako svůj život, čo? to jsou jako tam máš no, práci více no Tak já ten Instagram beru, že to není nějaká jako vizitka, nebo jak, moje stěna, mých zážitků a mý, mý, mý rodiny a mě. Je to, to máš jako na práci. Mám to někdy jako na storíčkách, hmm. občas jako je, mám a tam jako na storíčkách, tam jako tu rodinu a ten život trochu dávám. Na druhou stranu, jako na tu zeď, pro mě to jako nepatří. Protože dneska je to tak, že třeba když něco fotíš v zahraničí, tak oni si tě někdy se ani už nedívají na web, že jako pro spoustu těch lidí a agentur je to nějaká jako ztráta času, nebo ani to jako nepotřebují vidět, ale chtějí vidět jako Instagram, chtějí vidět i vlastně. vůbec, jak, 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 to vypadá, jak to, koho sfotil a to dá, to ti stačí se jako čtyřikrát skronout na Instagramu a vidíš jako všechno. To znamená, že najednou ta, tam prostě nepatří jako to, že tam budu fotit jako dětičky a že jsme na výletě, to jako je když to tak jako řeknu, to je nějaká moje osobní věc, která vůbec jako nepatří na nějaký takovýhle jako business profil, no. Hmm. Takže do těch storíček, jo, to se tam tak jako ztratí a někdy to tam je, ale ne, ne, ne na té zdi. To, že bys tam pak asi nemohl dávat tu práci. Co bys fakt jako říct? Portfolio na webu? Právě, no. Ale ten Instagram je daleko víc jako navštěvovaný Prez. mě ne, než nějaký web, hmm. jako no. Pracuješ uh, s rodinou, jakože, jak si říkáš, dáš ty kulisy, že třeba rodina, večeře, štědrovečerní, Vánoční stromek, děláte rodinou fotku? Uh, děláme rodinou fotku, ale protože to chce Tchýně vždycky. Není rodinnou fotku, tak uděláme rodinou fotku. Tak chodíš vždycky? Nebo Tchýně. z nějakého důvodu chce, abych na té fotce byl taky. Takže to zatím. je samozpoušť nějaká <laughs> zatím. <laughs> Zatím, no. <laughs> Já mě přijde totiž, že jsou dva typy rodinných fotek, jo. Jedny jsou takový prostě ty momentky, kde to někdo cvakne a něco to a vlastně ani nevíš, jako, jak to vzniklo. A pak jsou ty hrozně nucený, kde to prostě... No. Vlastně nemám jiný typ rodinných fotek. Jako tak že... si obecně není moc, jako jiný typ fotek. Ale já mám jako třeba fotky dětí docela jich jako hodně. Jo, já je dobře, jako nedáváme na ten Instagram, ale jako těch dětí mám jako vlastně dost ale asi to nejsou tady ty typické, jakože dítě u stromku a dítě tady, jako to, většinou to jsou víc nějaký, teď to bude znít blbě, ale víc jako artová nějaká, dejme tomu věc. Vlastně dokonce mám jednu fotku Eliota, ta byla i na výstavě v Jižní Americe, teď si to koupil i dokonce jeden sběratel z Paříže, ale on jako neví, že to je můj syn, no, ale, je tam. <laughs> jako, že takže... tvoje dítě bude vyste nějakého chlápka v Paříži v bytě? Jo. No, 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 no. Ale neví, že to je jako No. Yeah, takže, yeah, ale yeah, že, ne, že je fotka... to je fotka Jo, jo, jo <laughs> Proto si to kupoval. Ano, ano, ano. ano. Yeah. Takže, takže toto, to, takže, takže děti jako fotí. jako jo. A já hlavně chci, aby měli ty fotky, že já mám hodně fotek z dětství třeba, co, co, co mě táta fotil. A je to jako hezký, takže já chci, aby je měli jako taky. Ale ne, právě nepotřebuji, aby se prohrabovali pak jako e, desetitisíce má fotek z telefonu jako tady s bombonem a tady v šatičkách a tady Vpustník. v pustinku a tohle se snažím, aby to aspoň jako nějak vypadalo. <laughs> a jak se fotí děti? Moje se fotí dobře. A dej nějaký prostě jako typy pravidla, protože já ti řeknu třeba na co teďka narážím. Někdo naučil Freda sír. Hmm, to je blbý, no, to je hrozný tůj. A Fred teďka na všech fotkách dělá hmm. tak to je prostě sír, má to, zavřený oči to, a, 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 dokonce jsem tohle vytáhl telefon. Odepisoval jsem na sms a, a on si hrál. Se a nejdou sír, slyším, jak dělá, jo, a prostě. A... A ono je to přejde. Oni se na ty fotky podívají třeba za půl roku a pochopí to sami a přejde je to. Ale moje děti teď už se fotí snadno, ale ze začátku se taky nechtěli jako fotit, ale většinou jako... Uh, a my jsme někdy i naše děti používali do nějakých reklam. Tak. Takže oni jsou takový vycepovaný už trošku. Jako. Já myslím, se právě si nefotíš na ta nějaká třeba do pěti let a pak jako... Ne, ne, ne. Musí, musí spolupracovat. Ale když nespolupracují, tak je zlé. <laughs> a fotíš i jiný děti. Moc fotek dětí jsem neviděl u tebe. Ne. Jako když je to reklama, kde jsou děti. Jako že by se postavil jako k dětskému je... hřišti a začal fotit si s dětmi. Až... No ne, jako že vlastně ale nedostávám si no, moc k dětmi. Ben říká, že jeho děti se fotí <laughs> dobře, ale přemýšlím, jestli má zkušenost. Jako mám to, si hodně, nejvá. z těch reklam mám hodně, hodně zkušenosti jako s dětma a cizí děti se fotí jako velmi těžko. Na no, jaký jsou ty, jako když jsou ty děti cizí musí hrát v reklamě, protože to je dcera marketingového ředitele, nebo no. je to tak nejkrásnější blondětá holčička, kterou vybrala castingová agentura, tak jako jsou nějaké? Ne, ne, ne jako nejsou. Oni jako hlavně ty děti do určitého věku třeba fotografa neposlouchají. Víš, oni, tě jako, oni já nevím, jako čtyřletí dítě tě nevnímá, jenom hmm. fotografa. Ani hmm. jako někoho, kdo vede ten set. Takže tam jako vlastně to musí říct ta maminka nebo nějaká hodná teta nebo něco hmm. takového. A ty musíš být jenom totálně připravený a doufat, že uh, to nějak jako cvakneš dobře, ale tebe jako nevnímají. A ideálně je i si myslím, jako vůbec do toho jako, jako nevstupovat, protože v momentě, kdy začneš říkat, jako holčičku, zkus to, zkus to zkusat, úplně jako důvod z toho. Hmm. Takže tam je to jenom o trpělivosti. Nevíš, jak jsem pochopil, máš trpělivost, jo? A jak jsem chtěl říct, jak jsem pochopil, že asi nejsi úplně ne, zastánce ri, liberární, <laughs> liberární, výchovy, že mám trpělivost. Tak mě tě děti líto, jako když je fotíme a oni do něčeho nutěj, tak vlastně já jsem většinou ten, kterým třeba těm lidem třeba už řekne, ale už to nechte, jako už, už jako nějak tu fotku z toho dáme, možná si tam vyměním hlavu za něco jiného, víš, jako, jako, použiju tohle tělo, tohle hlavu, ale jako netrapme ty děti, protože mě je to jako strašně vlastně nepříjemný, jo? jo že ty rodiče se snaží, aby to dítě jako fungovalo, teď to dítě nefunguje, jako já kolikrát mám taky třeba blbou náladu, takže já chápu, že i ty děti mají blbou náladu, jako a je mi to vlastně hrozně nepříjemné, je, nutit do něčeho. Tak oni v tu chvíli to berou, jako, že tam jsou vlastně jako no, kvůli práci, že jo? No, ale oni prostě Jli nevědí, kolikrát. No, no, a to, to oni Ty si říkáš, že občas děti bereš do práce, to je vezběš na, na, nějaký typ práce. No, když fotím ve studiu, na lokaci většinou ne, ale že třeba se za mnou někdy přejedou podívat. Někdy jsme právě třeba občas fotili našeho syna, tak tam přijede jako žena s dětma. Jasně, a, a, ale... a že by ti klient nějaký řekl, že mara, pane Renči, vy se zbláznil. Jako může to zkusit, no. Máte děti. Nebo to s do dopředu? Ne, tak jako za na tom, jsou joby, kam bych je jako vůbec nikdy nevzal, jsou joby, kam se to jako hodí, ale oni tam jako nepřijdou na celý den, oni se tam zastaví jako na, na, 20 minut a, a, jdou. a kdyby mi tohle někdo řekl, tak uh... půjdu domů. <laughs> <laughs> um, ještě jsme zmínili tvý ženu, ty si říká, že hodně pracuje a jestli jsem si to našel správně, tak já v, v Cybexu? Kočárky, se Ona dělá hodně jako věcí, ale jedna, jedna, jedna z jejich prací je, že je vlastně jakoby kreativní ředitelka Cybexu. No. Což. Takže testujete ty, my od nich máme kočárky a vlastně dětskou sedečku. Kočárek jeden, jeden máme juice. Ale, ale, ale. <laughs> <laughs> sedečku, sedečku Cybex máme takovou tu s tím airbagem. Oni no, no, děti Čím? v tom někdy nechtějí sedět. Některý Myslím. jo, některý ne. Ale smíš se jich ptát, že? Ale? <laughs> ale je to úplně jako... Já jsem byl i u nějakých těch testování a tohle. To je úplně jako pecka. No. Máte, no my jsme se právě jako rozhodli, že ty investuješ do francouzské školy, tak my jsme se rozhodli, že investujeme, tři, jako že jsme jako no go, nejbezpečnější sedečku na světě. No, ale jako je to je to, to, no. Já to teď nechci tady říkat, aby to neznělo, že, že, že to propaguju a tohle. Ale já kdybych jako asi neviděl ty testy a tohle, tak tomu třeba nevěřím, ale to je úplně jako, protože já jsem byl až překvapený, třeba spousta sedaček jsou fajn, ale si vlastně neuvědomíš to, že hrozně často se stává, že nějaká nehoda, když je jako ta nehoda velká a ty děti jako přežijou, že to pásání a tohle všechno je dobrý, ale častokrát se třeba stane, že, já nevím, že si třeba, nej, nejčastěji je, že oni si zlomějí vlastně jakoby krk nebo si, por, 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 porušenou míchu, to znamená, že ty děti přežijou, ale jsou ochrnutý, jo, a to mi vlastně nikdy jako nedošlo. Jasně. A tady ten airbag, to, to má úplně jiný, jiný rozložení celý té a ty energie, plus ještě ten airbag, takže ta šance je tam jako, jako hrozně jako velká, no na to, že, se ti ne, že, že, nemáš ochrnutý ne, to díky. Já jsem, si, já jsem si všimnul, že vlastně, když vezeme třeba jedeme s kámošema, a vezeme za dvě děti, tak Fred, jak má ten airbag a má to takhle, no. to tak jako vlastně Někteří děti v těch normálních sedačkách usnou, jako, jako propadají dopředu a jsou takový šerko. No, jako vlastně on vždycky usne tyle a buď serečko. se on opře, protože no. máte takhle ty ručičky, no. no. a nebo se trošku jako převotem před, jako ten airbag vlastně. No a je to jako fakt dobrý. Ale v tom to je opravdu airbag? Ten airbag, to no, je no, fakt airbag. Tam má vybouknout jako, jako ten, aby si, aby si nějak ještě neporanili v obliče a tak. No, a je to jako... A jak to funguje, když máš ještě v autě airbag? No vzadu nemáš. Má, nebo máš ve sloupku, že jo? Ale tak má airbag. No a... ne, máš v sedačce před sebou a ještě ve sloupku právě. Jo? Až, no. To nevím. No tak teď si do toho kopnu. Kopnu se do mikrofonu. Ne, tak my máme v autě 8 airbagů a máš vlastně jako vepředu před sebou, vepředu ve, ve sloupku kvůli hlavě a to dítě má před sebou a taky to ve sloupku. Ale to před sebou podle mě tě nedošáhne až na obličeji, myslíš, že... No nevypíná se dětem zadní, ne, jako nevypíná se zadní airbag, takže musí to nějak fungovat, ale právě přemýšlím, co se stane, když tam najednou jsou ty airbagy. Vyřešíme to jako chlapy a podíváme se na YouTube. Asi to nějak, jako a asi ne, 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 tím někdo a ne, přemýšlel. tam mojí ženy, která to určitě bude vědět. Ne, právě Počkej, no. ale, <laughs> ale já myslím, že jako chlapi, že se o tom teďka 20 minut budeme bavit. Budeme <laughs> dělat, že každý o tom něco. Jako asi na tím někdo přemýšlel, že jo, logicky. Ale... Mě právě ale... zajímalo, jestli máte doma milion kočárku a milion, kočárku a milion věcí od Cybexu. Milion kočárku. Uh, hele, milion ne. A jestli si nějakých nepotřebuješ velice výhodně zbavit. ale, ale, měli jsme, no. Kočárky jsme měli od Cybexu a, a taky, no. A fotíš pro Cybex často. Fotíš tím pádem pro svoji ženu. Ano. Jaký to je? Dostali jsme se teď do stády a vlastně, což na začátku tak nebylo, ale teď už se to časem dostalo, že ona diriguje mě a ona mm -hmm. zadává práci jako ve své podstatě mě a ona buzeruje mě a je to v pohodě. Je to vlastně jako v pohodě. Já jsem jako vlastně překvapenej z mojí ženy v tom, jak začínala vůbec, jako pracovně, a kam až se dostala teď a kolik věcí se za strašně rychlou dobu jako naučila, takže e, myslím si, že úplně na začátku jsem měl tendence dělat trošku chytrýho, jako, že přece z těch focení a z těch věcí vím víc a tak dále, ale postupem času jí teď, protože některé ty projekty jsou fakt strašně jako velký a některý se fotí v zahraničí, je v tom strašně lidí zamotaných a tak dále a ona se v tom orientuje vlastně daleko líp než já. Takže jsem takový jako překvapený z toho. Takže když má nějaké požadavky, tak já jenom poslouchám a už jako ne, neoponuju. A ne, ne protože bych svěslil hlavu, ale protože prostě ví víc. No. A říkala si, že je kreativní ředitelka mm -hmm. může být vlastně kreativní ředitel ten, co řeší vizuály, anebo ten, co řeší jako spíš obsah, tak ona řeší vizuály, to znamená, že jste tak trošku ze stejného světa. Řeší vizuály, řeší ten obsah, řeší nějakou, dejme tomu vizuální identitu mm -hmm. vůbec, jako mm -hmm. by značky. A vymýšlí všechny ty focení a tak dále. No. Takže jako opravdu řeší to, co bys třeba často někde řešil, ty, kdyby tam ten člověk nebyl. Uh, ani to. ne, spíš bych řekl, že když fotím reklamy, tak tam je nějaký kreativní mm -hmm. tým nebo agentura jako reklamní, tak vlastně to je ona. Mm -hmm. Takže spoustu i na jiných reklamách některé věci neřeším, mm -hmm. protože je řeší a vymyslí ta reklamní agentura, protože ví, jak to mm -hmm. má být. Takže, ale ty časopisují věci ty zase vymyslím a jako si já. A tady to řeší ona? A... Ano. Není to problém? Ne. <laughs> ta, to je super, ale vem si ještě možná třeba, kdybyste si udělali třetí dítě zase, jo, protože ten sajp, když ho deforcino těch kočárků a, no. a proměná to, tak jakože vlastně vy můžete ty děti fotit použít ve, vlastní jako reklamní kampani. Jste, vlastně měli jste, další děti. Jste spolu furt, že jo, rodina a to, když to děláte, tak to je jako dobrý, to je jako, jako family business, dobrý klient. A myslím si, že bych asi zešil. myslím <laughs> si, že třetí dítě určitě asi mít nebudeme a, a nemůže samozřejmě používat pořád svoje dítě. Párkrát jsme ho použili, ale jinak to musí střídat. No. Nejde to jako, že prostě, když já nevím, někdo zrovna rok tvář, Kelvin Klein, tak nebo Dioru, tak může být tvoje dítě rok ve stejném kočárku, nebo no, v různých kočárcích. Hele, navrhnu to, no. Jo. Ale, ale oni už nám celá odrostli. <laughs> Já že když to 12 ty dítě rvejš do kočárku. Musí právě. Brávě. Musíš ho hodně retušovat. Hodně. No. no. a ty si říkal, že žena hodně pracuje, ty jsi, a o si říkal, že od 30 taky vlastně víc. Mm -hmm. Jaká byla vaše mateřská, rodičovská dovolená, když děti byly malý? Byl Myslím žádná, jako vlastně skoro, že se ty děti nějak tak narodili a my jsme pořád jako pracovali vlastně plus minus dál, což samozřejmě pro Martinu bylo daleko náročnější asi než pro mě, ale a taky nepracovala na začátku tolik, jako, ale já, já si jenom prostě myslím, že když je člověk jako organizovaný, tak to všechno zvládneš, jako že to není, že spousta lidí a hlavně když děláš na volný noze, tak si fakt ty věci jako uspůsobíš, jak potřebuješ, jo? že když jsi zaměstnaný a musíš docházet do kanclu, musíš tam být, ještě po tobě někdo dupe, někdo ti rozkazuje, co máš dělat a tak dále, tak pak se dost, můžeš dostávat do nějakých jako presů, ale když si to celý nějak organizuješ sám, ten život a vlastně v oba dva jste na volný noze a v oba dva to nějak si skládáte dohromady ten čas, tak se to dá zvládnout jako vlastně v pohodě. Měl jste někdy třeba chůvu nebo jo, děti hodně u rodičů? Ne, ne, u rodičů ne, jak když moje rodiče bydlejí nade mnou, což je jako fajn, že... Hmm, jako, ale jste baráku. Jo, jo, ale to je takový, kolikrát, že potřebuješ pohlídat třeba na dvě hodiny, nebo potřebuješ vykryt hodinu někde, hmm. víš, takže to taky je úplně ideální na to. A, chu, a chuvu jsme měli, no, chuvu jsme měli. Už nemáte. Teď, teď zrovna chvíli ne. Teď zrovna chvíli ne. Ale, a vlastně jsme si mysleli, že budeme potřebovat, ale zase tím, jak pak už jsou ty kroužky, do -do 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 -do, tak vlastně zjistíš, že ani nepotřebuješ. Byla to taková ta chuva na jeden den v týdnu, abyste si odpočali nebo dodělali resty nebo byli spolu nebo na zavolání. Chuba, no, asi na Ne, ne, každý den vůbec, ale taková, pr prostě přesně, to potřebuješ v občas něco vykrejt někde. Zrovna to nevycházelo. No, no, ale na plný úvazek ne. Ale kdybych k... se na plný úvazek, ale že třeba každý úterý byla, víš? Jo, ne, to ne, hmm. protože naše každý úterý vypadá úplně <laughs> jinak. <laughs> ale... Já vím, ty máš ten zábavný život, ačkoliv nekalíš, což samozřejmě jo, my si nespojeme zábavu s kalením, My se jmenujeme peposunáda Prachy, ale no. jsi byl na, posa na pivu? Ale pro zábavu je tam ten Sunada. <laughs> na pivu jsem byl nedávno. Minulý čtvrtek, před týdnem vlastně. A kolik jsi vypěl? Uh, třeba sedm. Ty krása, <laughs> to by mi No já jsem pán. vlastně, na to jsem se tě chtěl zeptat. Už, už to řešíme vlastně v druhém díle, že, že ten jako člověk proti nám říká, že to pivo jako nepotřebuje. No. A vlastně o tom mluví tak jako, že to je kvůli tomu pivu všechno. Ale já to tak nevám, já to mám kvůli těm kámošům. No jasně, ale vlastně si to nedovedu představit. Jakože já jsem, když byla Klára těhotná, tak jsem vždycky 9 měsíců nepil s ní, hmm. aby neměla pokušení, aby mi nezáviděla a tak. A bylo to jako v pohodě. Ale že bych tak. A, a chápu to, že druhý den se. Mně se to nestává, teda. Jako já hmm. sedm piv vlastně zní jako hodně, ale já nepiju, takže bych byl jako mimo, že bych se motal a druhý den mi moc špatně nebejvá. Ale nedovedu si představit, že bych si jako řekl tak ty vole a teďka kvůli tomu, aby se ti dobře pracovalo, aby si toho stíhala víc, tak jako od teďka na pivo nechodíš. Jakože by mi to vlastně společensky hrozně chybělo. Ale já, já jako chodím s klukama, jako občas si dáme pivo, občas si dáme šampaňský, což spíš jako radši, jenom to jako nepřeháním. A to je ta francouzská škola. Ty takhle no. Obdavně. A, a víš co, dáme jako na večeři v sedm mm? a jako dáme si večeři, dám si dva, dv dvě skleničky a v deset jsem doma to je jako v pohodě, ale prostě když to srovnám s těma klukama, který jsou o deset let mladší než já, kteří prostě jdou v pátek jako pařit a vrátí se v sobotu ráno je, a, tak, a to, to, dvě, to, to se mi taky ale není to, že bych jako striktně nepil, ale já ani ten alkohol, já jsem jako, jako fanda toho, takže asi dám jako trochu. A... Hmm. Chápu, chápu. Hele, jak ti ovlivňuje ten. Jenom promiň, k těm chůvám, jenom ještě chci říct jednu věc. Kdybych se teď vrátil zpátky na úplný začátek, že bych jako uh, ještě neměl děti a teď bych čekal první, tak bych si vzal chůvu na plný úvazek úplně pořád. Pronajal bych vedlejší byt a pronajal bych chůvu jako úplně pořád. Počkej, jako ještě bez těch dětí? Ne, s těma dětma. <laughs> jakože na začátek jako že just... Takže dnešníma očima ano, ano. by se vlastně... A proč? proč? často řešíš, že to je tak... Uh, myslím si, že ti že tý manželce odlehne hodně stresu. Hmm. Myslím si, že těch první tři, čtyři měsíce je samozřejmě fajn, aby tam jako asi ta žena jako nějakým způsobem byla full time. A myslím si, že potom, když tomu dítěti je rok, dva, tři, tak si myslím, že je strašně příjemný, když některé práce, některé věci jako nemusí dělat. Ale to není v chůva, která by u nás doma byla třeba od rána až do večera, jo. Ale podle mě, když ta ženská e, si na tři hoďky jde ven, hmm. ať je to s kámoškou na oběd, ať si něco zařídit, tohle a tak dál, tak je to pro ní strašně příjemné. Ale to ona může, když tam ty tři hodiny budeš ty. No, tak co, já tam právě nebudu, že? Tak, <laughs> jako, tak tam právě nebudu, jako. A vlastně ani a, a to se dostáváme k taky další věci, co, co, ty říkáš, že vlastně najednou je tam, buď to jste tam oba, což je jako OK, ale tak to znamená, že pak teda nechodí do práce nebo něco. A přes den je to, že buď to ten, nebo ten, a v tu chvíli se bavíme o tom, že vy jste spolu začínali nějaký vztah jako dva. Hmm. Chodili jste na randíčka, tamhle to něco, tohle začínali jste. Máte se jako, že rádi tohle. A najednou to tam přijde jako to dítě a přesně se stane, že buď je tam ten, anebo je tam ten. Víš, a spolu. Ale vlastně nejste spolu. Jako. Hmm. To znamená, že vlastně vy se stanete chůvama, Uhum. Takže ty jsi doma sám s dítětem a něco si tam jako s ním hraješ, nebo ona je tam sama nějak si tam něco s ním hraje. Ale vy dva už tam najednou jako nejste. A takový to, že jdeme v pátek na večeři, jdeme v neděli klidně spolu sami jako na snídani, nebo něco, nebo jako, a to tam najednou není. A to tam prostě zmizí. U strašně párů hmm. jako tohle to zmizí a, a spousta lidí řeknou, ale my to stíháme, my to dáváme. Jo, jako dáváte, no, jenom jste vlastně jako každý zvlášť. A v momentě, kdy ta chůva tam je a vykryje tu hodinu, tu tři hmm. hodiny, jo, takový ná, náhodný věci. Tak nějakým způsobem vlastně ty jako partnersky žiješ dál, plus tam máš ty děti. Jo? Jo. A jako přijde mi, že, že je to samozřejmě drahý mít tu full-time chůvu, protože nikdy nevíš, kdy ji použiješ, jak ji použiješ, musíš platit měsíčně tohle a nevím. Asi to jsou na to ideální, jsou na to i agentury a tak dále. Spousta lidí řekne, že to vlastně jako platit nechce a že to je moc drahý. Myslím si, že to je nejlíp jako investovaný peníze. Já musím souhlasit, že vlastně, a myslím, že i naše diskuze se takhle. Je to levnější než rozvod. Právě. No, no, no. právě, právě. Právě, no, právě. Vlastně ze začátku máš takový ten pocit, že nebudeš přece ty děti dávat někomu jinému, že když jsou a jak chceš s nimi, aby co nejvíc A pak vlastně, když se to začne jako sčítat, a to nemyslím zlé, ale zažiješ toho víc a víc, tak se opak říká, že by pro celou tu rodinu bylo lepší, kdyby si všichni občas odpočinuli. A teďka to máme tak, jak stále nechodí do té školky a Max ještě nechodí do školky tak jako to, teďka bych to podepsal, to, co říkáš, a vlastně taky o tom přemýšlíme teďka. Ale to je právě ono, že ty nepotřebuješ jako 8 hodinovou chůl každý den, co by stačí jako dvě hodiny, jo? jo. Ty přijdeš domů a místo toho, aby se jako rovnou si šel něco hrát, teď je tam ta unavená, naštvaná jako žena třeba, nebo já, já neznám, já neznám. E, jo, teď ty tam přijdeš, jsi unavený z práce, jako teď si hned jdeš jako něco hrát. Tohle. Já se, hele, kluci, jednou jsem, snažím se, jednou jsem víckrát, lžu zase jedné jednou, se si sedím dole v garáži, jsem úplně zničený z toho, co jsem zažil ten den. No. A to jako na dobu. Jako ve... přijel si z práce. Přijel ne? jsem z práce, prostě no. fakt jako těžký den. A sedím, sedím v tom autě a říkám si, Pojď, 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 jako narovnej se prostě tu rodinu to nezajímá. Teďka si říkám, přesně, já tam teďka byla s nemocným je tam prostě 8-9 hodin, 10, kde jsem přišel a říkám si, pojď, já snažím se tam jako přijít s tím úsměvem a. na tom mrtu do té domácnosti. A, hmm. a to a někdy to jde, že se tak nastavíš a někdy se, to, se jim v gráže, můžu tam se jít do tý a ne, nenastavíš se. A někdy přijdeš s tím úsměvem a vlastně ta ženská webára, no. <laughs> <tý, laughs> <tý, laughs> super, a to, a, to, a to jsem začal dělat já, teď teď už to nedělám, ale dřív, že jsem s focení nikdy nejel rovnou domů ale jel jsem třeba do kavárny, dal jsem si sedl, dal jsem si sám kafe, podíval jsem se na zprávy, podíval jsem se na internet, dal jsem si cígo, vypil jsem si kafe. 15 minut, 20 minut, ale jsem sám, nejdeš rovnou z té práce domů. Jako. A jestli přijdu domů o 15 minut, to už jako je jedno. A strašně mě to nastartovalo a vrátíš se domů a jsi jako v pohodě. A teď si představ, že bys přijel domů v tady ty divno, jako unavený, na nasraný náladě. Přišel bys domů, v tu chvíli by tam přišla chůva, Tvoje žena by se oblékla a vy byste si spolu skočili na kafe. Na půl hodiny. Jo, před barák do kavárny. Hmm. Jenom si vy pokecali o tom dní, něco, nakopli se a zase se spolu vrátili. A ty přesně tam máš tu chůru na půl hodiny, na hodinu, jenže to ti žádná chůva dělat nebude, takže potřebuješ full timeovou potom. Total by ty vztahy vypadaly jinak. A takže to si vy jste vy neměli, ale ty říkáš, moje uh, rada dvounásobného fotra je tahle. Ano, jako mít chuvu k dispozici. No, k dispozici jako ideálně, jako prostě kdykoliv potřebuješ. Nemusíš ji využít, <síklari> ne, nemusíš ne využít, jako zároveň v tom stavu zůstane ta impulzivita, jako co kdyby jsme teďka jako na snídaní. Vlastně, a zároveň dítě, dítě si zvykne na to, že tam je i nějaká chůva, když se na to dítě zvykne jako od relativně hmm. útlýho věku, tak proto dítě pak není problém, že ty se ženou jedeš třeba na týden na dovolenou sám, když si s těma dětma pořád, pořád, pořád jenom ty a najednou přijde nějaká babička, která tam týden s nima je, tak protože ty je s ženou na dovolenou, tak ty děti to strašně jako bolí a pláčou a tak dále. Ale to, co jsi říkal s těma 15 minutama, já nevím, jestli jsem to někde čet v nějakém jako, v životopise někoho, anebo jestli to je příběh někoho z, z mojí rodiny, nevím. Ale uh, slyšel jsem, že někde v rodině měli, že když táta přišel z práce, tak se prostě na půl hodiny zavřel někam do ložnice do pracovny mm. a všichni věděli, že ještě půl hodiny vlastně jako na něj nemají mluvit. A já to teda nedělám, ale občas jsem taky jako přišel z práce, šel jsem si dát sprchu nejdřív. A nějak jsme se o tom skládu bavili a říká, no tak teď já se snažím, aby jako 20 minut ještě mm. jsme jako něčím nezatěžovali. Snaží se málo víc. No teď už to dám, no. <laughs> Ale ještě jak fotíš poslední téma. Ano. A, ať stíhneme to kafe, ještě do 15 do než půjdeme no. do. A, jak fotíš ten luxus? Jo, jak v těch časopisech, fotíš označky značky prostě Chanel, Dior a podobně, hvězdy. Podobně, hvězdy. To, tak no. jako ovlivňuje to trošku tvůj život? Jakože Nejsi jako lehký snob, třeba. A teďka nemyslím jenom, že by to snob měl být negativní, jo, ale že právě jako. Hele, úplně upřímně doufám, že snob jsem a doufám, jako, že žiju snobský život, ale <laughs> reálně si myslím, že se mě to ne, jako, asi nějak no, nedotýká. Byl to jako druh humoru. Já <laughs> jsem <Myslím laughs> si to prvé <prleza> smát. <laughs> tak teď je to... Myslím si, že snobství je fajn. Myslím si, že... Ne, ale nevím, jestli mě to olivňuje. Jako rád samozřejmě si žiju asi hezky. Mám rád hezký věci okolo sebe. život. Přesně tak, rád jezdím asi na hezký dovolený, samozřejmě hezká dovolená neznamená, že musíš mít nejdražší hotel a, a podobně a a věci mám samozřejmě mám rád věci, jsem materiální, baví mě to, ale nejsem jako tím ovlivněný, že bych to nutně potřeboval jako žít. a ostatní. A no tak to už jako asi vůbec ne. A uh, ale zase jako hezké věci. A neříkám, že hezký hezké věci musí být nutně ty drahé. Ale často jsou. Ale často jsou. Ale ale jako ty věci na světě jsou. A proč, když jako na ně máme jako peníze i čas, že některé věci potřebuješ mít i čas, jako třeba nějaké hezké cesty, tak proč si to vlastně celý jako neužívat, no? hmm. proč, proč, ne? Chceme jíst hezky, chceme jíst zdravě, chceme se hezky oblíkat, chceme mít hezké věci, stejně jako si to do hrobu nevezmeme, tak si to tady užijeme a pak to zase zahodíme. Souhlasím. Souhlasím a, a, vždycky mám pocit, že každou epizodu si říkáme, že ta už bude kratší. A teďka nás bývá asi tři minuty toho studia a zase není kratší. Tak musím Aha, A jsi dneska ne... mluvil hrozně pomalu, jsem ti chtěl říct. Jo. byl dobrý, to by to dneska ty jsi mm -hmm. takový rozvláč, Ale, to zase, proto, proto, jsi... ne? Ne, ale působíš rozumně. Ne, lidi psali totiž v jednom komentáři, že, že dlouho jsem do tebe jako nešel, tak si to teďka vynahrazuje. No takhle. A tak, no, a lidi píšou, že působím rozumně a to je f <laughs> Bene, Bene. díky moc za tvůj čas. Já děkuji za... Ještě jednou za, za pozvání. My jsme Pivosona na prachy a tak nás najdete na Instagramu, na YouTube a na Twitteru, kam vůbec nedáváme žádný příspěvky, ale jsme tam. <laughs> to máš na starosti ty. Starosti, nemáš na, Instagram vlastně nemá na starosti ani jeden z nás vysloveně a vypadá podobně. Kromě toho, že tam dáváme obsah. Ale jsme kvůli. rádi, že to posloucháte. Tak, tak. Twitter už není Twitter. Ne? Yeah, no, jo, A to a máš díky. to furt ještě nahrává na Twitter. Vena měj se krásně, čau. Děkuju. Děkuji, děkuji. Tě taky, díky, čau. Ahoj všichni.